Jo, že mě to pak nedrží, no to je jedno, jest to pak, OK. Haló? Potřebuješ nějaký test nebo něco? Už to jede? A pojádá se to stává na světě, reprezentace.
Zdravíme diváky České televize u přenosu z dnešního semifinálového programu Czech Open, profesionálního turnaje ve squashi, který se hraje v Brně v centru Victoria. Dnešní program je takový, že první dva zápasy se nám představí, budou hrát dvě semifinále ženy a po nich budou následovat dvě semifinále mužů. Takže tady v dnešním prvním semifinále žen vidíme v oranžovém podávající Sofii Zražewskou z Polska a její soupeřkou bude nejvýše nasazená hráčka turnaje Egypťanka Haya Ali. Já tady u komentátorském stanovišti vítám jednoho z nejlepších českých hráčů Dana McBibba, který se mnou vás bude tímhle zápasem provádět. No, tak zdravím diváky a zdravím tebe, Tome. Hned jsme viděli v první výměně úspěšné zakončení od Egypťanky, která, jak jsem jí měl možnost tady vidět v předchozích zápasech, je takovou typickou představitelkou egyptského squashe, snaží se hrát opravdu hodně rychle, hodně útočně. A když se mě tady Dan před zápasem ptal, jak si myslím, že zápas dopadne, tak já osobně považuji za velkou favoritku právě Egyptianku. Určitě, já jsem včera jsem vlastně měl možnost komentovat její čtvrtfinálový zápas, kdy tak trošku unikla Hrobníkovi z lopaty, vyhrála 3-2, kdy v posledním setě prohrávala 7-3, nakonec set vyhrála 11-7 a proti své francouzské soupeřce. A na druhé straně Sofie včera překvapivě si myslím zvítězila nad Skotkou Alison Thompson, kdy asi kdyby se mě zeptal před zápasem, tak by řekl, že Alison vyhraje. Asi by všichni řekli, že Alison vyhraje. Určitě Sofie je největším překvapením tady toho turnaje. Je to vlastně první její takový ten regulérní PSA turnaj, to znamená, ona je už odehrála 3 zápasy a všechny vyhrála, tak je asi jedinou hráčkou na světě, která má 100% bilanci na turnajích PSA. To je pravda. Uvidíme, jestli teda budeme moc tohle tvrdit i po dnešku, ale určitě jako vstup do kariéry profesionální hráčky si těžko mohla přát něco víc. Ona už měla na mále v prvním zápase, vlastně, kdy se utkala s českou reprezentantkou Tamarou Hulsbauerovou, kterou porazila po velkém boji 11-9 v pátém setu. Ve druhém kole potom porazila další naší hráčku, Anu Serm, pro kterou to byl návrat po mateřské pauze. A na jejím výkonu samozřejmě ta přestávka byla vidět. A včera, jak už si o tom říkal, Sofia trochu překvapivě porazila i čtvrtou nasazenou hráčku turnaje Alison Thompson. Ona se v tom včerejším zápase skvěle pohybovala a dokázala spoustu míčků vrátit. A Alison prostě měla většinu výměn pod kontrolou, tlačila ji, ale nedokázala ty výměny vůbec zakončovat. Trošku jí tam chyběla hra dopředu, nebo lepší hra dopředu, trošku jí tam chybělo víc volejů, aby ještě ten tlak prostě navýšila. A nakonec jí trochu došly síly a byť vedla 2-1 na sety, tak ve čtvrtém a pátém setu Sofia byla silnější a ten zápas otočila a vyhrála. A myslím si, že tady proti Egypťance nebo ten rozdíl proti včerejšímu zápasu určitě, že to zakončení, které Alison chybělo, to určitě tak nebude mít určitě problém. Což už teda jsme viděli tady v těch prvních pár výměnách. Ale myslím si, že tak či tak, jak jsi říkal, je velkým překvapením tohoto turnaje a ať už to dopadne pro ní jakkoliv, tak myslím si, že může být s prvním PSA rozhodně spokojená. To určitě ještě můžeme zmínit, že ona pochází z Ukrajiny a vlastně do Polska odešla až po té, co na Ukrajině začala válka. A vlastně ona stále ještě juniorkou, ale v těch předchozích letech reprezentovala Ukrajinu, ale teď už od téhleté sezóny právě může hrát za svoji novou zemi, za Polsko.
Já hraju extraligu v Polsku, takže jsem měl možnost i sledovat i hrát ligu už minulý rok vlastně. A říkal jsem si, že má velký, velký potenciál, nevěděl jsem, že až tak jako velký, a byl jsem mile překvapený tím vlastně, co teď v Polsku roste za juniorskou, hlavně v holkách. Ty se možná trošku lépe pohybuješ tady v tomhle než já, ale myslím si, že ty hlavně u holek v Polsku jim tam roste pár velice nadějných hráček. Jo, a nejenom u holek, hlavně v těch mladších kategoriích do 13 do 15 let jsou Poláci opravdu velmi silní, a jestli se nepletu, tak na posledních dvou mistrovstvích Evropy jejich družstvo do 15 vždycky bralo medaile. A já jsem právě Sofii viděl na mistrovství Evropy juniorů, kde hrála docela dobře, ale určitě nepatřila k těm hráčkám, které by tam byly mezi nejlepšíma. A pak jsem ji viděl v podstatě po půl roce na mistrovství Evropy dospělých, teďko na konci léta, které se hrálo v Polsku právě. Jo. A tam už jsem byl velmi překvapený, protože tam ona hrála velmi vyrovnaný zápasy se soupeřkama, kde bych to úplně nečekal. Takže ten její, možná, že to souvisí s tím, já samozřejmě neznám její nějaké tréninkové historii doma na Ukrajině, nebo jak moc se skvoši věnovala, než se přestěhovala do Polska, ale zjevně v Polsku podmínky pro trénink má dobrý a je to na její výkonnosti vidět. A co vím, tak trénuje ve Varšavě a vlastně s Natálií Rifou a Markem Lopezem v Legii Varšava. Jo, tam je dobrá skupina, kde je několik velmi dobrých juniorů. Máme game ball pro výše nasazenou egyptskou hráčku a hned ho využila. No, zatím tak asi, jak si předpokládal, rychlý, hodně zakončení. Řekl bych takový opak toho, co jsme viděli včera. A Sofie nemá moc možností se úplně dostat do hry. Já jsem to trošku tušil, že to tempo, kterým hraje Haya Ali, bude prostě pro Sofii trošku moc vysoký, a zatím to tak vypadá. No. Možná, že taky hraje roli trošku už únava, přece jenom hrála pětisetový zápas v prvním kole, pak sice ten druhý zápas nebyl tak náročný, ale včera zase ten zápas trval skoro hodinu. Byl velice dlouhý zápas. Takže i tohle může hrát trošku roli. A co bys tak teď poradil, Sofie? Za mě bych asi chtěl by se víc dostat do hry, možná to trošičku zpomalit. Přesně to jsem chtěl říct. No. Ona určitě nemá hru na to, aby soupeřila s tou Egypťankou v tom tempu, který chce hrát ta Egypťanka, tak to bych se nepouštěl do sebevražedný tady mise zkoušet jako s ní hrát takhle rychle, ale naopak prostě to zpomalit, hrát víc lobů, to tempo různě střídat, zrychlit ve chvíli, kdy to je výhodná pozice. To by mohlo fungovat, no. Díky tomu by mohla hrát trošku přesněji, mohla by tu Egypťanku držet líp v zadních rohách. Tak jak to u těch Egypťanů bývá, tak ona je takový, má v sobě ty prostě útočný instinkty, snaží se vlastně atakovat téměř z každý pozice, tak čím ta pozice bude víc v zadním rohu a čím nebude nějaká snadná na prostředku nebo vepředu, tak tím je větší šance, že třeba udělá chybu nebo prostě zkusí útočit z pozic, který jako na to nejsou nachystaný, nebo kde i ta Sofia může ten její útok jako vlastně otočit proti ní. No, uvidíme, začíná nám druhý set a uvidíme, co je tady i polští trenéři, kteří jsou tady mimochodem, má zároveň z PSA, je tady i satelit, se odehrává. Spoluhráči než trenéři. Tady odehrává ještě takový jeden turnaj, a takže tady má i lokální podporu, a myslím si, že i naši fanoušci čeští, kteří jsou tady, tak stojí za Sofii. No,
Tady se Sofie se musí vyvarovat rozhodně crossům a lineám, které prostě nejsou na stěně, že je velice nebezpečná. A Ali na volejích, kdy určitě bude chtít zakončovat dopředu a nebo držet Sofii vzadu a kontrolovat tečko. Co bude výměna opakovat, kdy hráčky se tak trošku nezaviněně srazili. Běžná situace. Byť možná, že si jedna myslela, že by ten bot měla vyhrát, no, a ta druhá si to myslela taky. Určitě. Ale no a tohle je právě to, co jsme viděli. Prostě odkrytá část kurtu a ta Aya Ali ten úder zahraje takovým způsobem, že se už v tom zadním rohu neodrazí. Už tu výměnu prostě snadno zakončí při takovýhle příležitosti, a to je právě největší rozdíl proti tomu včerejšímu zápasu, kde ta Alison Thompson v podobných situacích prostě zahrála tu lineu moc dlouhou, kde se ještě vzadu odrazila a ta Sofia díky tomu měla čas a zase ten míček vrátila zpátky a zase musela tu pozici znova připravovat a tak to tak jako šlo do kola, až jí prostě došly trochu síly a na konci prohrála. To je přesně útok dozadu, připravit si to na volej a pak zaútočit z té voleje. Chybí mi tam pořád od té Sofie trošičku méně se snažit hrát tvrdě, ale spíše snažit se to nalepit na tu stěnu, dostat ji prostě z toho tečka. Je to furt takové hodně spíš reakce na údery. No, je to takový. Když ten hráč třeba nemá ještě tolik zkušeností jako ona v svém věku juniorským, tak ono to k tomu svádí, když vám ten míček přiletí rychle, tak máte tendenci taky reagovat rychle a v tu chvíli to zpomalit, zahrát volněji, zahrát, použít výšku na přední stěně. Je něco, co ještě ona potřebuje do té svojí hry trošku víc přidat, ještě tohle z ty změny tempa. Že ona, ta její přirozená hra je taky poměrně rychlá, jo? Samozřejmě ne tak rychlá jako hra Egypťanky, ale v těch zápasech, kdy v tom prvním nebo v druhém kole jsme ji taky viděli hrát hodně rychle, ale tady prostě to její tempo bohužel nestačí, tak je potřeba zkusit plán B. Hlavně jo, tady vidět, a i včera šlo vidět, vlastně, když hrála s Alicen, že jí hraje hodně taková do otevřeného kurtu. A přesně jak si říká, že ta Alicen pak nebyla ale schopná úplně zakončovat. Tady je to hrát otevřený squash proti hráčce mnohem vyšších kvalit a lepšího zakončení je prostě sebevražda. Sebevražda, ano. Jo, vidíme, že vlastně 8-2. Slyšel je rozhodčího varovat Sofii, aby neházela s tou raketou, protože už předtím jí napomínal, tak teď jí důrazně pozornil, že pokud tam bude pokračovat, tak příště by taky mohla dostat trestný bod. Zmínit Egypt ve squashi je naprosto dominantní zemí v současné době, takže hozená raketa znova si teda to si teda věří. Ne, zpátky k tomu Egyptu, tady těch hráček podobných kvalit, jako je tady Aya Ali, je v Egyptě prostě spousta.
ta konkurence tam je obrovská a ta kvalita taky tam, když se koná juniorský turnaj, tak prostě ten turnaj trvá týden nebo ještě i díl, účastní se ho třeba skoro až 2000 nebo 1500 dětí v kategoriích do 9 nebo do 11 let. Tam můžeme vidět pavouky prostě 256 v těchto těch malinkých kategoriích, takže ta konkurence je obrovská. Je to díky tomu, že historicky squash v Egyptě byl populární sport a už před skoro 100 lety byli egyptští hráči jedními z nejlepších na světě a to tak trošku pokračovalo vlastně celou dobu. Někdy v druhé polovině 20. století byl dominantní Pakistán a dlouhý desetiletí dominovali hráči z Pakistánu, ale ty Egypťani pořád v té špičce nějaký byli i v téhle době. A potom někdy na začátku 90. let tam právě po takovém trošičku slabším období těch let 80., kdy z té špičky malinko Egypťani vycouvali, tak potom na začátku 90. let tehdejší Ahmed Barada, který to dotáhl až na druhou pozici světového žebříčku, způsobil takovou jako novou renesanci té popularity v Egyptě. Hrozně moc tomu pomohl i turnaj, kdy uspořádali mistrovství světa, které se hrálo na kurtě postaveném před pyramidama v Egyptě, což jsme od té doby viděli mnohokrát, ale tehdy to prostě strašně moc tomu sportu u nich pomohlo. Určitě taky je výhoda to, že v Egypt nemá tolik sportovních disciplín, ve kterých jeho sportovci by byli ve světové špičce. Určitě je tam hodně populární fotbal, tak jako všude. Je tam populární házená, poměrně v té jsou taky dobrý, ale v dalších sportech jako nemají tolik sportů, kde by byli dobrý a v tom skoši opravdu jsou dominantní. Já teď to samozřejmě nevím z hlavy, ale troufnu si tvrdit, že jestliže Haya Ali je na světovém žebříčku na 65. místě, tak to může znamenat, že je třeba 35. hráčkou v Egyptě. Ano, je to možné. Až takováhle brutální je dominance Egypta, kterýmu patří mezi ženama první tři příčky na žebříčku a první desíce jsou další, asi ještě tři hráčky z Egypta. Myslím si, že kolem šesti je to dohromady. A to samý je v kategorii mužů, kde v současné době, jestli se nepletu, je v první světové desíce sedm hráčů, který z Egypta pochází, by teda sourozenci Shorbagiovi už jsou. Reprezentují dneska Anglii, ano. Protože tam už od vlastně střední školy oba dva žijí a dlouhý roky trénují. A teď v posledních letech právě i změnili dřív reprezentovali Egypt, ale teď už reprezentují oba dva Anglii. Nejdřív to byl starší Mohamed, ale teď nově i mladší Marwan. Takže kromě nich jenom tři další hráči ze zbytku světa jsou v současné chvíli v první desítce. Takže asi takhle vypadá egyptská dominance. Dalo by se to, řekněme, přirovnat takové k badmintonu, kdy asi Čína možná je asi nebo ve stolním tenise, kde Čína taky je taková dominantní země dlouhý roky, tak podobně je to tady u nás s Egyptem. Neideální úplně start setu pro Sofii. No, to jsme viděli už v tom předchozím setu, kdy několikrát vlastně hodila tou raketou, to vždycky je taková známka frustrace, kterou jako na jednu stranu jí rozumíte, ale na druhou stranu dávat soupeřovi najevo to svoje mentální neúplně dobré rozpoložení je vždycky není moc dobrý a jenom to jako zvyšuje pohodu toho soupeře, který vidí, že ten soupeř prostě má problémy a obtížně se s nima vyrovnává. Tady vidíme trošičku, že Sofie pořád ještě juniorkou, bych řekl taky. Já teda přesně nevím, kolik dělám, protože je teprve 16 dokonce nebo 17, že ona ještě juniorkou nějakou dobu bude. Přesně tam víme, že u juniorů ta mentální odolnost není tak vysoká, jak u už profesionálních a dospělých hráček. Že zápas nám spěje k rychlému konci.
Egypťanka vede 9-1. Sofie snižuje na 2-9. Tak. A další boost byl zase už mimo dosah Sofie a Haya Ali má dokonce 8 matchballů. Zajímavá výměna. Měla několik šancí tu výměnu, je to už je zakončit. No. Tak si počkala, ale dočkala se a po suverénním výkonu a hladkém vítězství 3-0 je první postupující do zítřejšího finále nejvýše nasazená hráčka turnaje Haya Ali z Egypta. O tom, kdo bude v zítřejším finále její soupeřkou, se rozhodne ve druhém semifinále, které je na programu, jestli se nepletu, ve 3:15, takže budeme mít něco přes 15 minut přestávku a vrátíme se po té přestávce na druhý semifinálový zápas mezi Angličankou Aisha Harris a a Holanďankou Tessou Terslois. Thank you.
Tak dobrý den, vítáme zpět všechny diváky České televize Sport u sledování squashového turnaje Czech Open 2023 v brněnském centru Victoria. U mikrofonu vás zdraví Roman Švec a dneska druhým semifinálovým utkáním žen vás se mnou bude provázet Daniel McVitt. Zdravím vás všechny. Tak, před chviličkou jsme mohli sledovat první semifinálové utkání, které odehrála egyptská hráčka Haya Ali, turnajová jednička, která si poměrně hodně jednoznačně poradila s překvapením turné, divokou kartou turné, polskou hráčkou Sofii Zržeskou ve třech setech za 21 minut. Ty jsi to, Dané, myslím, komentoval. Já jsem to komentoval, ano. S Tomem jsme se shodli, že přestože Sofie má velice úspěšný turnaj, tak pořád ještě tam je ten rozdíl znatelný, a to, že ještě byla juniorská hráčka, kdy byla tebou varována. Můžu potvrdit, já jsem ten zápas rozhodoval a museli jsme trošičku Sofii krotit, aby si uvědomila, že nehrála vlastně již na juniorském turnaji, ale na profesionální touře. No a teď už tedy k zápasu, který můžou naše diváci sledovat právě teď živě. Vidíme zde hráčku v černém tričku, její jméno je Asia Harris. Je to reprezentantka Anglie a na našem turnaji je nasazenou dvojkou. No a hráčka v béžovém tričku je Holanděnka Tessa Terslouis, která je turnajovou trojkou. Možná si pro začátek můžeme hráčky trošičku více představit. Tedy ještě jednou Tessa Terslouis, turnajová trojka. Její aktuální pozice na světovém žebříčku je 93, ale nejvýše byla v roce 2022, kdy jí patřila 56. příčka na světovém žebříčku. Tessa Terslouis hraje již 9. rokem, má za sebou přes 90 turnajů, nicméně pouze jednou se dostala do finále, to shodou okolností zrovna zde v Brně v loňském roce, ale titul bohužel nezískala. Na druhou stranu její soupeřka je výrazně mladší, na profesionální túře se pohybuje teprve 3. rokem, stihla zatím pouze 23 turnajů, nicméně už 7x byla ve finále, takže to asi Dane sám potvrdí, že není úplně... Ne, to není jednoduché. To není úplně jednoduché a ze 7 finálových účastí dokázala dokonce již 2x vyhrát. Nicméně minulý týden mám pocit hrála ve Švýcarsku, kde tedy titul nezískala. Každopádně Asia Harris už má na svém kontě dva turnajové tituly, což v jejím věku je myslím čerstvě 18 let, je výborný počin. Asia Harris aktuálně patří 87. místo na světovém žebříčku a to je i jejím nejlepším umístěním. Možná, když takhle bavíme, Dano, o těch umístění na světovém žebříčku, můžeš divákům přiblížit, co je vlastně taková ta pozice na světovém žebříčku, kam by se všichni hráči chtěli dostat, nebo co je takový ten ideální stav, kde by hráč chtěl být? Tak je to kolem takového 50. místa, já si myslím, že by chtěli být všichni hráči, protože tím se automaticky budou dostávat na ty nejvyšší turné, což jsou platiny. Kdybych to přirovnal, tak je to asi něco v tenise Grand Slamy. A je to ta pozice kolem toho 50. místa, takže myslím si, že můžu mluvit i za ženy, že to je podobné jako mužů, takže to bude kolem toho 50. místa. Oni vlastně ty pavouky na těch platinových turnajích jsou pro 48 hráčů nebo hráček. A samozřejmě i dotace finanční je zde největší. Myslím si, že na platinových turnajích se ta dotace pohybuje okolo 180 tisíc aktuálně, s tím, že některé 180 tisíc dolarů pro jeden pavouk. S tím, že některé turné mývají občas i vyšší tu dotaci. Takže pro diváky určitě zajímavá informace. Jak říkám, Asia Harris aktuálně 87., takže už se blíží. Řekl bych, že ta velká výhoda je hlavně v té jistotě, možná jak finanční, tak prostě v tom, že si může hráč nebo hráčka lépe naplánovat sezónu, protože přesně ví, na které turné se dostane. A všechno je pak svým způsobem jednodušší. Je to jednodušší, je k tomu i ten hotel bonus, že nemusí si platit za vlastní ubytování. Rozhodně jí to ulehčí život, když se dostane do té top 50. První set zatím poměrně vyrovnaný. Já už se asi neodvážím typovat, kdo by měl vyhrát. Včera jsem tady zažil trošičku fiasko ve večerním zápase s Evou Firstekou, když jsem právě v zápase Asia Harris tvrdil, že
jsme se shodli, že rozhodně vyhraje snadno 3-0, nakonec to bylo pětisetové dráma a výhra 12 v pátém setu. Nicméně, máš nějaký tip na to, kdo by z tohohle zápasu měl dojít jako vítězka? Je to poměrně těžké a myslím si, že to dojde na to, kdo bude vlastně trpělivější, udělá méně chyb, protože obě dvě hráčky si myslím, že docela riskují. A upřímně Tessu znám trošku lépe, už jsem ji na pár turnajích se s ní potkal a zatímco Aju moc neznám. Ale za mě, já si dám tip 3-1 Harris. Dane, skoro bych řekl, to jsem. Ale je to samozřejmě, říkám, samozřejmě to nevíme, musíme možná teď trošičku objektivně říci, že Aja Harris ve včerejším zápase nepodala úplně nejlepší výkon. Já jsem se s ním sám po zápase bavil, nebyla vůbec spokojená. Říkala, že se cítila být mírně dehydratovaná, tak doufám, že tohle už vyřešila do dneška. Nicméně ve včerejším zápase udělala snad 25 nevinucených chyb, což samozřejmě asi potvrdíš, že to úplně na zkoušový zápas není úplně číslo, které by bylo tradiční korter na téhle úrovni. A jak jsi říkal, Aja Harris je určitě typ hráčky, která velmi ráda a hlavně velmi tvrdě útočí. Mm-hmm. Nicméně včera prostě těch chyb bylo strašně moc, tak uvidíme, jestli se poučila a dneska proti Tese asi se shodneme potvrdí roli menší favoritky. Rozhodně co se týká aktuální formy, tak si myslím, že ji má mnohem lepší. Ale pokud to opravdu včera udělala 25 chyb, tak jsem velice překvapený, že ještě dokázala vyhrát ten zápas. To my jsme tady s tebou byli taky překvapení, nicméně podle mě Lea Barbo, její soupeřka, francouzská hráčka na sezená sedmička, těch chyb udělala možná ještě o pár více. Každopádně dnes vidíme, že tedy výkon už je trošičku lepší. Aby jsme nemluvili jenom o Aja Harris, tak Tessa Terslus, tedy hrající v béžovém tričku, ta také patří rozhodně mezi hráčky, která se snaží být aktivní a agresivnější. Mm-hmm. Že dneska rozhodně na kurtě nevidíme dvě hráčky, které vyznávaly nějaké delší výměny nebo nějaké klasičtější, dejme tomu, rozehrávání výměn. Určitě ne, jakmile bude příležitost, tak obě dvě budou chtít útočit a zakončovat výměny. Přesně tak, takže bychom se snad mohli dočkat i nějakých super shotů nebo nějakých překvapivých úderů. A možná by se ani nedělo, kdybychom se dočkali pár emocí. To máme rádi. Jako diváci, ano. Ano, jako diváci, ano. Jako rozhodčí a hráči možná už tak moc ne. No teď zrovna, jak jsme se bavili o těch chybách, tak měla lehký 9-17 kok, jeden vítězný úder od Tessy, jeden zkažený a zase jsme na 9-9, takže velice těsná koncovka setu. Hráčky, když on snad poprvé drží míč doopravdy v zadní části kurtu, což dokazuje, že jde o hodně, ale přišla menší nepřesnost podání Tessy, kterou Aja okamžitě trestá a první gamble. No, o tom jsme se přesně bavili, jak byla příležitost zautočit nedělat chyby v rozhodujících momentech. Uvidíme, jestli první gamble využije nebo ne. To je chybička. No, teď jsme v tiebreaku, kdy hráčka musí vyhrát o dva body. To je asi tak nejdelší set, který si pamatuju, že se hrál, co se bodu týče, Dana. Sám si ještě aktivním hráčem. Turnaj se vlastně skončil v prvním kole na raketě Kubyselnického. Nicméně určitě si pamatuješ nějaký svůj nejdelší set, nebo tě to nenapadá? Můj nejdelší byl tiebreak, 17-15 jsem hrál. Tak to je nic moc. To je nic moc, už jsem viděl na vlastní oči 20-18 nebo 22-20, takže ano, můj 17-15 není tak dlouhý. Trvalo to kolem nějakých, myslím, že 22 minut byl jeden set, což jako možná pro diváky nemají kontext, jestli to je na squashový set dlouho nebo ne. A můžu potvrdit jako hráč, je to až moc dlouho. Krásný backendový kill na závěr prvního setu.
Asia Harris se ujímá vedení 1-0 po vítězství 12-10 v první sadě. Set nám trval nějakých... Čekáme na grafiku. Čekáme na grafiku 10 minut. A zatím se tady potvrzují naše slova, že mírnou favoritkou tohoto utkání je Asia Harris. Ta si ale musí dát pozor, aby se vyvarovala těch zbytečných chyb, kterých tedy i v tomto zápase zatím kubí poměrně hodně, nicméně rozhodně méně než ve včerejším zápase. Rozhodně. Přijde mi, že je víc dominantní kolem toho středu a pokud to dokáže udržet a dostat tu Tessu pod tlak, tak Tessa tak je schopná udělat docela dost chyb a tam si myslím, že bude cesta pro úspěch v tomto zápase. Tak my jsme se tady o tom bavili už včera s naší spolukomentátorkou Evou Fertekovou, kterou tímhle zdravíme. Ahoj, do Prahy ahoj. Už. Eva nás bohužel již opustila. Nicméně posíláme pozdravy a vlastně jsme řešili, že Asia Harris patří mezi ty výrazně vyšší hráčky. Já mám pocit, že měří nějaký 1,82-3 cm, což je doopravdy už poměrně solidní výška. A vlastně, jak ty říkáš, pokud ten míček jí přiletí do té střední části kurtu, tak prostě její švih a ta razance, kterou disponuje, je mnohdy smrtící pro její soupeřky. Ano. Tak, 1-0 na sety. Asia Harris v černém tričku na podání. Tessa Terslouis, holandská hráčka na příjmu. A začíná nám druhý set. Co si myslíš, že v druhém setu by Tessa mohla změnit nebo hrát jinak, aby vlastně našla cestu pro vítězství? Tak já si myslím, že pro Tessu je strašně důležité, aby právě nepustila Asiu na ten střed. Zároveň si myslím, že pro Tessu a její hru je hodně důležité, aby se dostala k nějaké příležitosti trefit nějaký svůj oblíbený kraťásek, dropshootek, boustík nebo něco takového a hlavně aby jí tam padl, aby si začala věřit a v ten moment je Tessa Terslouis velmi, velmi nebezpečnou hráčkou, nicméně pokud bude v zadní části kurtu, přesně jak jsme viděli v této výměně, tak prostě mám obavy, že se jí bude hrát velmi, velmi těžko. Za mě naprosto souhlasím a myslím si, že Tessa trošičku spěchá dopředu a dává moc příležitostí vlastně na zakončení, což jak vidíme, není úplně ideální, protože toho Asia snadno využije buď ať už razantním killem a nebo dobrou dálkou. Šok. Vynikající kraťas podání Tessy. Jo, krásná práce na backendovém dropu. No, ale vidíme, že čekala, až zaútočí vlastně první Asia a pak tím counter dropem vlastně vyhrála výměnu. Jo, tady zase trošku uspěchaný útok, dostala se dozadu a je pod tlakem. Si to Asia Harris pohlídala, i když Tessa byla v útočných pozicích a rozdávala míčky, tak nakonec to byla právě Asia, která naznačila úder po lajně, ale byl z toho nakonec křižný kratěz, na který Tessa vůbec nereagovala. Asia Harris se tak ujímá vedení 4-1 a zatím je na dobré cestě pojistit si vítězství i ve druhém setu, což čemuž přispívá další nevinucenou chybou Tessa. 5-1. Riskantní boost, ale bych že vychází. Myslím si, že teď už je trošičku tím, že má 6-1 vedení, cítí se komfortně, tak si asi bude dovolovat riskantnější údery a bude to mnohem komplikovanější pro Tessu vrátit se zpátky do zápasu. Přemýšlím na tom vlastně posadě úplně stejně, vidět, že Asia oproti včerejšku trošičku našla jistotu ve svých úderech.
těch chyb je opravdu pomálu a hlavně se jí daří být s tou aktivnější hráčkou, když téhle výměně nakonec trošičku smůla. Nicméně opět to byla ona, která rozdávala míč po všech čtyř rohů na kurtu a myslím si, že, jak říkáš, myslím si, že se musí určitě cítit dobře a cítí, že má zápas minimálně v této druhé sadě pod kontrolou. Hmm. No, ale nesmí usnout, aby jo, Tessa je schopná rychle vyhrávat výměny a zatím pořád má komfortní 3-bodový náskok, ale to se může velice rychle změnit, takže nesmí usnout a pokračovat v tom tlaku. Trošičku holandštiny. Rozumíš, Dané? Nerozumím ničemu. Já pár holandských slovíček znám, naštěstí jsme žádné z těch holandských slovíček, co znám, ještě neslyšeli, takže... To taky vlastně musí být, že pokud jako si rozhodčí a rozumíš tomu hráči, pokud teda mluví jinou řečí než angličtinou a třeba si uleví s prostým slovem, které si myslí, že nikdo jiný nebude znát, ale je možné, že ho znáš, tak jak na to reaguješ? Tak ono samozřejmě, Danem, když teda už pískáme na těch mezinárodních turnajích, tak my samozřejmě jako rozhodčíme se sebou, komunikujeme, takže předáváme si sem tam ten seznam těch slov, na který by se měli dávat pozor, ale moc se to jako neděje, na té nejvyšší úrovni, kde prostě všechny televize jsou živě po televizní vysílání po celém světě a hráči vlastně ví, že tam se to moc dovolit nemůžou. Nicméně už se mi několikrát stalo zejména s polskými hráči, kteří třeba nevěděli, že jsem z Česka, nebo si myslí, že jim nerozumíme, tak trošičku mluvili svým rodným jazykem, tak jsem jim musel vysvětlit, že i když mluví polsky, takže velmi dobře vím, o čem mluví, takže by se měli dávat pozor i ve svém rodném jazyce. Ano. No, nicméně vrátíme se zpátky, vrátíme se radši zpátky k tomuhle zápasu. Asia Harris ve vedení 9-4 a jak říkáme, má to pevně pod kontrolou, nádherný kraťas na backhandové voleji. To je prostě úplně jinačí Asia, než tu, kterou jsme mohli sledovat včera ve posledním večerním zápase. Jistota na ruce, jistota na raketě, výborné údery a plná kontrola. 11-4 set pro Asiu Harris a ta se tak ujímá vedení 2-0 na sety. No, tak zatím se predikce 3-1 zatím furt vychází. Teď uvidíme, jestli Tessa bude schopná ve třetím setu trošičku změnit průběh zápasu a nebo uvidíme pokračování dominance Asie. Já samozřejmě budu doufat, že budeš mít pravdu a nezažiješ stejné fiasko, jako já sebou včera, takže... Nicméně vidíme, že i co se týče délky druhého setu, tak je vlastně zcela evidentní, že Asia měla set pevně ve svých rukou. Ty výměny se zkrátily, Asia dobře tlačila dozadu a okamžitě trestala, zejména na backendové straně, na backendovém voleji a bylo z toho několik velmi povedených výměn a následně i bodů. Mm-hmm. Jak se tedy můžeme říct, že vlastně se jedná o turnaj s dotací 9000 amerických dolarů pro ženský pavouk. A vlastně tento turnaj je součástí PSA Challenger Tour. To znamená, hráčky už hrají obecně slušné body. Ty nejnižší kategorie turnajů mají dotaci 3000, ty druhé nejvýše mají 6000, že už je taková třetí nejvyšší úroveň turnajů na profesionální tůře. S tím, že mužský turnaj, který pořádáme tady v Brně, má dotaci 30 000 dolarů, což už je vlastně nejvyšší kategorie v rámci Challenger Tour, kdy vlastně PSA rozděluje své turnaje na dvě kategorie. Jedna se jmenuje Světová Tour, druhá se jmenuje Challenger Tour. Turnaje na Světové Tour mají dotaci vždycky 50 a více tisíc amerických dolarů. Takže vlastně hráči, který se pohybují tady okolo toho 20. místa, tak toto jsou turnaje, na které oni vlastně jakoby nejčastěji jezdí, nebo které vlastně nejčastěji vyhrávají. Mm-hmm. Takže slušná porce bodů pro obě dvě hráčky, zejména asi pro Asiu, která určitě má svůj cíl přiblížit se té vysněné top 50. No, začíná nám třetí set.
připomínáme opět Asia Harris v černém tričku, Tessa Tersluis v béžovém. A první bod pro Tessu. Co byl vlastně tvůj nejlepší výsledek na túře? Nejlepší výsledek. Se nebudeme bavit o turnajovém vítězství, ale vlastně o turnaji, ze kterého jsi připsal nejvíce bodů. To bylo asi mistrovství světa v Chicagu v roce 2019. A to jsem hrál první kolo proti Alanu Kleinovi ze Skotska. Prohrál jsem 3-1, ale za první kolo mistrovství světa to bylo vlastně nejvíce bodů, co jsem kdy získal. Ono vlastně není vůbec jednoduché, já se nemyslím, že si ta vyzkouší dostat. Mám pocit, že jediný, komu se to z českých mužů v posledních 10 letech povedlo. Jestli se nepletu. Martin nehrál, Jakub Solnický, další náš, nebo náš aktuální mistr České republiky také ne. Viktor Birtus ještě věkem a postavením se teprve letos probojoval vlastně poprvé do top 100 světového žebříčku. Samozřejmě myslím, že jsi tam byl dokonce s Anou Serm, že jste byli na stejné mistrovství světa, takže to byla dvojnásobná účast pro Českou republiku. U Aničky si nejsem jistý, jestli, ale už nebyla víckrát, nebo taky já byla jedna. Já myslím, že Anička už hrála dokonce dvakrát, ale taky si tím nejsem úplně jistý. Takže vede 3-1, zatím pokračuje v dominantním výkonu. Dostává Tessu hodně pod tlak. Samozřejmě diváci asi tuší, že tím, že jsi domácí hráč, nebo jsi tady členem domácího pořádajícího skoš Viktoria Brno, tak na zvětší kurt v centru Viktoria jsi zvyklý, na skleněnou stěnu na jedné straně. Myslíš si, že to může být třeba problém pro některé hráče, když sem přijdou, protože je to doopravdy svým způsobem nezvyklý kurt. Většinou máme buď to tradiční kurt, to znamená, že má tři stěny stejné, nicméně málo kde se hrají turné na půl skleněném kurtu. Určitě to může být pro některé problémem a zvyknout si vlastně ten míček vidět na té skleněné stěně může být chvíli problém, ale čekal bych, že tím, že jsou to profesionální hráčky, nebo ať už v tomhle zápase nebo v jiném zápase, tak pokud hráč tady má pár tréninků nebo odehraje tady nějaký zápas, tak si celkem rychle zvykne. Vidíme opět trošičku vyrovnanější úvod třetí sady. Hráčky se poměrně střídají v tom, kdo zrovna zvítězí v dané výměně. Obě dvě hráči dobře drží míček v zadní části kurtu. Nicméně i, že přijde jedna menší nahrávka a okamžitě výborný backendový volej drop. A i, že se ujímá vedení 5-4. Ztráta 5-5, Tessa Tersluis na podání. To trošičku nervózní třetí set mi přijde od obou hráček. Je tam hodně chyb, hodně krátkých výměn. Myslím si, že tenhle set vlastně není tak dominantní od Asie jako ten druhý set. A jako uvidíme, jak se to vyvine. Možná by mohlo diváky České televize a celou českou zkušovou věc zaujímat,
kdo jsou oblíbení hráči Daniela McVibba na profesionální tůře, nebudu se ptát v Česku. Tak z těch, co hrajou, nebo... No z těch, co jsou aktivní. Z těch, co jsou aktivní, tak líbí se mi Karim Gawad, což je hráč z Egypta. Líbí se mi moc jeho technika a jeho čtení hry. A ještě asi pohyb, pokud bych se bavil o pohybu na kurtě, tak se mi líbí Diego Elias z Peru. Který tak je jeden z, asi řekl bych, nejlépe hýbajících se a hráčů na tour a taky skvěle čte hru, předvídá. A to jsou asi takový dva, co se mi nejvíce momentálně líbí. Že jsme rádi, že se ti líbí ti, co hrají skoro nejlíp aktuálně. Samozřejmě vím, že v basketbalu jsi věrný fanoušek Opavy. Ano, ano. A co daří nebo nedaří, nicméně jsme rádi, že ve zkoušce si vybíráš ty nejlepší hráče. Přesně tak. Beka Opava, vždycky. Těsná koncovka setu. Ty se snižuje na rozdíl jednoho bodu a teď se teďko jednoznačně musí zabrat. Že Harris zbývají poslední tři body k tomu, aby si zajistila postup do finále turnaje Czech Open 2023. Tak uvidíme, zdali Tessa ještě dokáže zvrátit tento stav. Nicméně bohužel opět si můžou diváci všimnout, že délka toho míče prostě nebyla dostatečná, když míček dopadá někam okolo té středové čáry. Tak prostě je to nedostatečné. Míče by vlastně měly v ideálním případě lítat někam za ty podávací boxy, to znamená za ty čtverce, které můžou diváci vidět. A v podstatě všechno, co dopadá blíž, je většinou nahrávka, kor na profesionální tuře. Samozřejmě občas můžou hráči zahrát tvrdý úder, který soupeři nevyběhnou, nicméně většina těchto úderů to nekončí tady na středu, tak právě končí. Tady vidíme zase to, co předtím Asia byla schopna zakončit, teď Tessa ve stejné situaci. A taky rychlé zakončení. Můžeme vidět, že obě dvě hráčky opravdu nečekají. Matchball nebo gameball, no? A je to nakonec matchball. Je to matchball. 10-9, matchball pro Asia Harris, která tak podává na vítězství v utkání a postup do svého 8. finále na PSA Challenger Tour. Býváš daný nervózní při matchballu? Určitě. A myslím si, že bych kecal, kdyby řekl, že ne. A samozřejmě vždycky škoda, záleží... Škoda, že jsi to nevěděl, když jsem s tobou hrával dřív. Samozřejmě hodně závisí na tom, jaký má člověk náskok. Jo, pokud je to o jeden bod, o dva body, tak samozřejmě ta nervozita je vyšší, než když máš 10-3. 10-10, tiebreak. Tessa Tersluj zahrála vynikající boost a má svůj první gameball v tomhle zápase. 11-10. Tessa Tersluj útočí na snížení stavu setu poměru 1-2. Nicméně teď opět se brání, opět Asia je ta, která je na středu kurtu. Teď Asia doufala, že udělala dost pro to, aby Tessa mohla projít, nicméně rozhodčí byl opačného názoru, výměna se opakuje. A druhý gameball pro Tessu Tersluj. Výborně zakončený úder. A drží během té výměny vlastně celou dobu držela Tessu vzadu. A měla ten střed pod kontrolou, což jako můžeš potvrdit jako hráč i jako trenér je asi ideální stav. Alfou omegou zkoušové taktiky. Ano. Velmi zkušeně zahráno v podání Asia Harris, ta tady srovnává na 11-11. Opět připomínáme, aby jedna z hráček zvítězila, musí mít minimálně náskok 2 bodů. Trošičku takový juniorský úder v podání Tessy. Zahrála takzvaný reverse boost, to znamená, že i když stála v levé části kurtu, hrála vlastně do pravé stěny. Ano. Nicméně Asia Harris toto nečekala a Tessa Tersluj má třetí gameball na snížení.
opět reverse boost. To se často nevidí, teda, abych byl upřímný. Já si to občas zahraju na tréninku ze srandy, ale... A nejlépe při matchballu nebo gameballu. Přesně tak, přesně tak. Chovat ty o tom můžeš povídat, že jo, s tebou jsem to měl oblíbený úder. Ono, když je člověk zahraje... Nicméně i teď opět solidní výkon podání Aisha Harris, ta opět kontrolovala pozici na T-čku a Tessa neměla v podstatě šanci. 12-12. Krásný vítězný. Musím teda říct, že tak trošku překvapivě se zatím mají velmi čisté utkání. Možná, že jsme z trochu ze zkušenosti očekávali, že bude více kontaktů, nicméně obě dvě hráčky zatím perfektně spolu kooperují na kurtu a vidíme poměrně čistou, plynulou, pěknou hru. 13-12, matchball číslo 2 pro Aisha Harris. To bylo velmi těsné, velmi těsné. Bylo dobré, ale bylo to hodně. Pokud rozhodčí vlastně nezahlásil, že byl míč dolů, tak ještě si nemusí být třeba jistým, pokud by výměnu vyhrála Aisha, a Tessa si může říci, kdyby si rozhodčí nebyl jistý, jak může nechat výměnu opakovat. A přesně tak to Tessa říká, nicméně bohužel rozhodčí byl proti, viděl míč dobrý. Aisha Harris vítězí 14-12 ve třetím setu a v tomto semifinálovém utkání tedy vítězí ne tak přesvědčivě, nevyšel nám náš tip, byli jsme tomu blízko, nicméně 3-0 na sety a Aisha Harris tak doplní po 32-minutovém semifinálovém utkání turnajovou jedničku Haju Ali v zítřejším finále, na které bychom vás všechny chtěli pozvat, ať už zde u obrazovek České televize nebo v centru Viktoria v Brně. Finále se bude hrát v 16:45 a jak už jsme říkali, těšit se můžete na dvě nejvýše nasazené hráčky, to znamená Haju Ali z Egypta, turnajovou jedničku a právě vítěznou Aisha Harris, turnajovou dvojku z Anglie. Dane, děkuju, že jste tady s námi teďkom byl. Mám pocit, že diváci tě dneska ještě párkrát uslyší. Uvidíme. Dobře, spíš uslyšíme. Doufujeme, že uslyšíme. Já se pro tento okamžik s diváky loučím a zase někdy uskuše, mějte se fajn, naschle.
a diváci vítají potleskem na kurt účastníky prvního semifinálového zápasu mužů na letošním Czech Open. A v tomto prvním mužském semifinále se představí obhájce titulu, nebo dokonce dvou titulů z obou předchozích ročníků, Nicolas Müller ze Švýcarska a jeho soupeřem bude Rafael Kandra z Německa. Papírovým favoritem zápasu by asi měl být Nicky Müller, který jeho žebříčkové postavení aktuální, kdy mu patří 15. místo na světě oproti Rafiho 35. místu, by ho mělo favorizovat. Ani jeden z nich neměl nějaké těžké zápasy na cestě do dnešního semifinále, takže ani tady bychom neměli mezi nima, nebo ani jeden by neměl mít výhodu díky tomu, že by měl být trošku čerstvější. Takže se můžeme těšit na, doufejme, dobrý zápas. Trošku jsme tady zaznamenali informace, že možná Nicky Müller je malinko nachlazený a není úplně zdravotně v pořádku. Trošku i ty první výměny, tak ta jeho řeč těla nevypadá taková, že by do toho zápasu nastoupil nějak úplně, jak bych to řekl, v tom správném rozpoložení. Přece jenom, když jako víte, že nejste úplně zdravotně stoprocentní a ten výkon asi nebude úplně ideální, tak to není jednoduchá situace. Hlavně na té úrovni, na které oba dva hráči hrají. Přesně tak, on i pokud byl nemocný nebo je nemocný, tak ještě v těch předchozích kolech, kdy hrál s hráči ne tak kvalitními, jako je tady Rafi Kandra, tak mu to mohlo stačit, ale obávám se, že pokud je tam nějaký handicap, tak se to dneska, Rafi je natolik zkušený, že ten handicap dokáže využít ale až hlavně další. Oba hráči se velice dobře znají. Velmi dobře se znají. Já si pamatuju dokonce, ještě v době, kdy jsem působil jako trenér juniorské reprezentace, tak jsme právě s Němci, Švýcary, Rakušany pořádali takové přátelské turnaje pro děti do 11 a 13 let a tam si právě pamatuju, jak tyhle dva kluci někde v kategorii do 11 tam hráli zápasy s našima klukama, možná i tady s Danem, který se mnou komentuje. Ano. Myslím si, že s Ráfim ano, Nicky je lehce starší, mám si myslí, že ještě o rok. Oba jsou stejně starý. Oba se narodili 1990. Obě mají 33 let. Tak možná už je to tak dávno, že... já mám totiž v paměti z tohoto období zápasy Petem Martin, Nicolas Müller. Aha. Takže já jsem, co si pamatuju, tak mé kategorii, mými soupeři za Švýcarsko a za Německo, tak byl třeba Rafael Zach. Rudy Rohan Müller, Ken Gibson. Ale ano, jak jsi sám řekl, znají se velice dlouho, dokonce společně trénují. Je to tak, oba dva vlastně trénují v nejznámějším německém klubu v Paderbornu. A určitě za ty roky od té doby, co se potkávali v kategorii do 11 let, spolu odehráli spoustu zápasů, takže je těžko jeden druhého něčím překvapí. Nicky Müller byl vždycky o něco, řekl bych, více talentovaný než Rafi Kandra v těch juniorských kategoriích. On byl vlastně nejlepším hráčem v Evropě, byl mistrem Evropy v juniorech. Rafi Kandra vždycky patřil k těm dobrým hráčům, ale ne k těm úplně nejlepším, ale i přesto se dokázal potom dostat vlastně do širší světové špičky a dlouhé roky působí na té nejvyšší úrovni profesionálních turnajů. Zajímavostí toho zápasu je taky to, že nejvyšší žebříčkové nebo nejlepší žebříčkové umístění obou hráčů je úplně stejné. Oba dva to dotáhli na 13. místo na světě, kde Nicky mu tahle ta pozice patřila někdy začátkem tohoto roku a teď vlastně je 15., což je jenom těsně za tímhletím postavením. U
Rafio Kandri už je to nějakou dobu, co byl takhle vysoko, konkrétně to bylo v roce 2019. On tedy se mu povedl vlastně dosáhnout největšího úspěchu své kariéry, když postoupil do semifinále British Open, toho nejprestižnějšího turnaje ve squashi. Jednoho z těch turnajů nejvyšší kategorie a turnaje s největší právě historií, který historicky byl vlastně, když se začalo hrát mistrovství světa, tak tenhle turnaj byl považován za takové neoficiální mistrovství světa. A právě díky tady tomu semifinálovému výsledku tehdy, nebo mimo jiné díky němu, se dostal takhle vysoko na žebříčku, pak sice z té první dvacítky vypadl, ale dokázal se tam zase po několika letech vrátit. Ale teď už zase trošičku to na žebříčku kleslo a dneska je někde kolem 35. místa. Ono to je velice těžké samozřejmě udržet se v té první dvacítce, ta konkurence je velká a čím vyšší postavení člověk na žebříčku má, tím lepší a konzistentní výkony ten hráč musí podávat, takže ono opravdu stačí mít pár turnajů, kdy třeba vypadne v dřívějším kole, než by chtěl a ta cesta pak vypadnout z té top 20 je docela rychlá. Vlastně i tady díky tomu, že Nicky je obhájcem vítězství z turnaje brněnského z loňského roku, tak vlastně jemu právě, nebo obhajuje ty body za výhru v turnaji, které jsou poměrně vysoké a i do toho jeho průměru ve světový žebříček se počítá tak, že hráči mohou hrát během roku neomezený počet turnajů, většinou jich hrají tak třeba kolem 15 zhruba a počítá se jim 10 nejlepších výsledků a vlastně z těch 10 výsledků se bodových se udělá průměr a právě podle tohoto průměru jsou hráči seřazeni ve světovém žebříčku a funguje to úplně stejně, jako třeba jste znáte z tenisu, kdy vlastně se vám počítá období posledních 12 měsíců, takže pokud se tenhle turnaj hrál ve stejném termínu i loni, tak vlastně v aktuálním žebříčku ještě má Nicky Miller ty loňské body za výhru, ale v pondělním novém vydání žebříčku už mu tyhle ty body vypadnou a je otázka, jestli se mu je podaří nahradit stejnými body za vítězství, jestli tady dokáže vyhrát, nebo jestli prohraje ať už dneska nebo zítřejším finále a získá bodů výrazně méně do žebříčku. Teď víme neuvěřitelnou výměnu. A i když Rafi byl celou dobu pod tlakem, tak dokázal zvítězit této výměně. Myslím, že tahle výměna hodně jako hovoří o tom, jak oba dva hráči hrají. Nicky za mě asi by si souhlasil, má lepší skill než Rafi, ale zase Rafi je velice houževnatý a fyzicky velice dobře vybavený hráč, který doběhne i pro jiné hráče vítězné údery. A i já bych ještě k tomu přidal, že přednost Rafio Kandry je i taktická vyzrálost. On dokáže najít slabinu nebo skulinku v soupeřově hře, kterou dokáže využít. Mohli jsme to docela dobře vidět ve včerejším čtvrtfinále proti Angličanovi Declanovi Jamesovi, který se vlastně vrací po těžkém zranění, kdy měl přetrženou achilovku a tohle to je asi druhý nebo třetí turnaj, teprve po téměř roční pauze u něj. To znamená taková ta zápasová kondice a zkušenost s tím tempem a úrovní zápasů téhleté úrovně, kde on samozřejmě před tím zraněním taky byl hráčem první dvacítky, tak bylo evidentní, že ten pohyb není úplně ideální a právě toho Rafi Kandra hodně včera využíval a snažil se ho tahat do předních rohů při každé příležitosti a nakonec díky tomu ho dokázal unavit a druhý a třetí set získal poměrně s přehledem. A tady teď jsme viděli, že první set poměrně jednoznačně poměrem 11-4 získal německý hráč a vede 1-0 na sety. A troufnu si tvrdit, že na Nicky Millerovi opravdu je vidět, že není úplně v pořádku, protože ten jeho výkon má daleko k tomu, co jsme u něj zvyklí a co jsme tady třeba vídali v těch uplynulých dvou letech, kdy dokázal tenhle turnaj vyhrát. Ano, nevidím,
nevidím u toho Nikyho takový tu pohodu, kterou má. Je hodně dominantní kolem středu, rozdává většinou on, je ten, co určuje to tempo a rozdává ty údery do těch rohů. A jde vidět, že, jak jsi říkal sám, podle toho, podle té řeči toho jeho těla, že to asi není úplně, že není asi úplně 100%. Další takovou zajímavostí, než žáči začnou druhý se, tak jsem chtěl jenom zmínit takovou perličku, že pokud si to dobře pamatuju, tak ty si Nikyho Millera porazil na mistrovství Evropy, když jste před několika lety, což je možná jedna z tvojich vůbec nejlepších výher, který se ti kdy povedly. Ano, bylo to na mistrovství Evropy klubu. Jsme hráli o bronzovou medaili. Byl jsem tam tehdy s naším vlastně domácím Squash Victory. A myslím si, že to patří mezi rozhodně mé nejlepší výsledky. Rafik Andra určitě cítí, že Nicky Miller není úplně v pohodě. Bude se snažit prostě udržovat neustále ho pod tlakem. Nebude se snažit nějak zbytečně ty výměny zakončovat, protože čím déle se bude hrát, tak tím víc to bude hrát v jeho prospěch. Přesně. Takže určitě nebude nikam spěchat, nebude riskovat. Prostě bude Nikyho tlačit, tak jak přesně vidíme tady, který taky už ten způsob, jakým šel tady za tím míčkem, nebo spíš nešel, napovídá o tom hodně. V tom jeho rozpoložení. Ať už zdravotním, nebo i mentálním, ano. Kdy prostě víte, že když nemůžete ten svůj optimální výkon podat, tak je to takové frustrující. Ano, jako hráč můžu sám potvrdit, že není to, rozhodně to není příjemné vědět, nebo chtít podat ten nejlepší výkon a vědět, že ho asi nemůžete podat. Tady se nám výměna opakuje, kdy Nicky sice zahrál ten míček nepřesný, Rafi ho zastavil, nebo hru zastavil, myslel si, že by mohl dostat strouk, že stál někdy před ním, ale rozhodčí usoudil, že ten míček byl trošku už za ním, že by bylo obtížné ho zahrát asi křížem, tak z toho důvodu se výměna opakuje. A není to bod pro, nebo strouk pro Andru. První bod druhého setu pro švýcarského hráče. Vlastně nalepený úder. Rafi pokračuje v tom výkonu z prvního setu, kdy snaží se nedělat chyby a držet Nikyho kolem stěn. A myslím si, že tudy vede cesta určitě pro Rafiho, aby zvítězil v tomto zápase. Chyba od Nikyho Millera, která prostě pramení z toho, že víte, že musíte riskovat víc, než byste normálně riskovali, když ten stav váš zdravotní není ideální, tak prostě nemáte, můžete se spolehnout na to, že tu výměnu běháte nebo vydržíte, prostě musíte se snažit využít každou sebemenší příležitost a to sebou nese trošku vyšší míru a samozřejmě občas díky tomu je chybu. No tady můžeme vidět, jak Nicky prostě opravdu jede na velké riziko, kdy možná za normálního stavu by takový úder asi nehrál. Díky tady tomu získá první pohled lehce několik bodů, ale určitě tímhle způsobem se nedá proti soupeřovi takový kvalit, jako je Rafik Andra.
těch bodů získat hodně a dost na to, aby mohl člověk pomyslet na výhru zápasu. Tohle je přesně co, že mu panuje vyhovuje, on s nám stojí na téčku, nebo přesně kolem téčka a nutí Nikolena pohybu do všech rohů. Tady je to další bod do finu. Vymocená chyba. Ale už jsme říkali pravděpodobně úderů nebo chyby ze strany Šuška. Vidíme ještě více. No, opět nevynucená chyba. Jednoznačný průběh vlastně včerejší, všechny čtyři čtvrtfinálové zápasy včera skončily relativně krátkými výhrami nebo třísetovými výhrami favorizovaných hráčů. A i ten dnešní první semifinálový zápas má zatím jednoznačný průběh. Tady to není úplně obvykle na turnaji téhle úrovně, kdy prostě všichni hráči jsou kvalitní, v podstatě téměř celá ta první osmička nejvýše nasazených je z první světové padesátky nebo vlastně za ní. Tak není úplně obvyklý, aby většina nebo všechny čtyři semifinále skončily 3-0, tady čtvrtfinále skončily 3-0. To vypadá, že i semifinále bude dopadnout stejně. Tak víme, že aspoň to druhé semifinále, které bude následovat tady potom, nebo i zvětšíčí finále, nabídne dramatičnější podívanou pro diváky a zápas, který bude zajímavější. Jenom trošku ten nedostatek dramatičnosti zápasů můžu nahradit i ženy, který naopak ze 4 čtvrtfinálových zápasů 3 byly na 5 setů a ten poslední čtvrtý na 4 sety, takže tam naopak zase o vyrovnaný a dramatický zápasy nebyla nouze, takže aspoň diváci si přišli na svět v těch zápasech. Kinnler se zastavil hru, Rafik András se asi vyhnul dostatečně na to, aby někdy mohl ten úder odehrát. Bezpečnosti zastavili, neměla se bude opakovat. To vypadalo hodně blízko tomu, aby to podání bylo out. Ano, a rozhodčí taky si není jistý, jestli podání bylo dobré nebo ne, takže se opakuje výměna, což mi přijde asi fér, taky si nejsem úplně jistý. Ne. Podobnou situaci jsme měli na konci druhého semifinále, že jo? Ale já jsem jako rozhodčí byl přesvědčený, že ten míček byl dobrý, byť těsně, tak jsem nezvolil to řešení, co teď bylo Roman Švec. My jsme se s Romanem shodli, že byl dobrý, takže takže si myslím, že zvolil velice správně. Tady tohle bylo mnohem blíže za mě. Ne, tady opravdu jsem si nebyl jistý, jestli bylo správně nebo ne. Krásně, teď Niky zakončil výměnu, máme stav 5-8 a Niky trošku vypadá za mě lépe než v první půlce setu a uvidíme, jestli bude schopen a se vrátit zpátky do zápasu nebo ne. Krásně zakončený úder, rozehraná výměna. Máme tady snížení na 6-8.
trošku to vypadá jako, že jsme to možná zakřikli, když jsme Nikyho odsoudili k třísetové prohře. Tady vypadá jako kdyby trošku chytil druhý dech, nebo rozhodl se, že ten zápas nevzdá tak úplně lacinu. A dokázal se přiblížit až na rozdíl dvou bodů, ale teď krásným forehandem po lajně do předního rohu Rafik Kandra získává devátý bod. Dobré pozice, zkažený úder. Tady když donutíte soupeře hrát o sklo, tak to znamená, že se vám povedlo ho dostat pod velký tlak, ale následný dropshot Rafim bohužel nevyšel. Další chyba z rakety Nickyho Millera a Kandra má 3 gameboly. To už bych řekl, že skoro pátá nebo šestá chyba Nickyho v tomto setu. A pokud hráč dělá tolik chyb, je opravdu velice těžké ten set vyhrát. A, nebo celý zápas vlastně. Vidíme ten rozdíl v řeči těla po skončení toho setu, kdy jsme viděli, jak Nicky Miller tak pomalinku unaveně opouštěl kurt, zatímco Rafik Kandra vypadal úplně jinak. První dva sety nám trvaly 22 minut, což na téhle úrovni je poměrně krátké a není to úplně obvyklé a taky to svědčí o tom, že něco není v pořádku. No, přesně tak. No, většinou na téhle úrovni 22 může být klidně jenom za první set. Ale je pravda, že obecně Nicky Miller patří k takovým útočnějším hráčům. Ten jeho zápasy nejsou obvykle ty z těch delších, takže zatímco Rafi si myslím, že asi patří na druhou stranu toho spektra, kdy jsem ho viděl už několikrát hrát hodně, hodně dlouhé zápasy. Jo, je to tak. Tak Nicky Miller nevyužil celou tu pauzu, kterou mají hráči 2 minuty mezi setama na to, aby se skoncentrovali, odpočinuli, občerstvili, byl zpátky na kurtě hodně rychle, což normálně by mohlo být dobrý znamení, že hráč je jako natěšený na ten další příběh a připravený. Uvidíme, čeho znamení to bude tady v našem případě. Já už jsem z toho všiml po tom prvním setě vlastně, kdy udělal úplně to samé, že měl velice krátkou pauzu a šel rovnou na kurt. Rafik Kandra je hráčem, který občas používá zajímavé způsoby podání, kdy podává vlastně z... Vlastně volí backendové podání i z druhé strany kurtu, kde je obvyklé na téhle straně, kde teďko je, podávat backendem, to je celkem běžná věc pro něj jako pro leváka, ale on právě často podává backendem i z toho pravého podávacího čtverce, což je naprostý unikát a takhle si nevybavuju, že by žádný jiný hráč volil tuhletu variantu podání. Myslím, že v jednom z předchozích zápasů tady tenhle týden jsem ho viděl to podání dát, tady zatím v finále si nevybavuju, že by to podání zvolil. No je taky možné, že tím, že se tak dobře znají,
že může v tom hrát roli, že... Může to tak být, no. Že tady tohle specifické pro něho podání nevyužívá a v tomto zápase. Já jsem to vlastně nikdy úplně nepochopil, proč tohle druh podání on používá, protože vlastně vy podáváte z backendu pro to, abyste, nebo ta výhoda toho podání backendu pro mě jako leváka z levé strany je ta, že celou dobu máte toho soupeře před sebou, vidíte ho, nemusíte se otáčet. A druhá je, že i ten úhel toho míčku, to místo, odkud vy ten úder hrajete, je takové jako uší a ten míček víc zůstane u toho skla, je obtížnější zahrát ten return. A když podáváte backendem z té druhé strany, tak vlastně děláte přesně věci tak, aby byly jako proti, nebo obě dvě tyhle ty výhody toho podání nemáte, protože jste zádama k tomu soupeřovi, nevidíte na něj, musíte se otočit a navíc ten úhel je ještě právě možná pro toho soupeře jednodušší, ale tak je to jeho, nebo aspoň bývalo v minulosti, on tohleto podání používal téměř pořád, nebo hodně často, teď už teda možná na stará kolena zjistil, že to úplně nefunguje. To úplně nefunguje a že když to jako nikdo jiný nedělá, takže to asi bude mít nějaký důvod, ale je to taková zajímavost. No, máme 5-0 pro Rafaela Kandru. Miky z těch pěti bodů si udělal 4 chyby. 6-0 Rafa. A zase další výměna, kde Rafi Kandra je prostě spokojený s tím, že ten míč zůstává ve hře, nijak neriskuje, nesnaží se tu výměnu zakončit. Stěnutí Nickyho Millera k dalšímu pohybu, až nakonec míček nalepený na zdi už byl pro něj příliš. Se vidíme Nicky pod velkým tlakem. Dokázal se sice ubránit těm předchozím dvěma úderům, ale tady už byl pozdě a bez šance. 8-0. Který je na téhle úrovni mezi muži absolutní raritou, bych řekl, a stane se pouze ve výjimečných případech a téměř vždycky v nějaké situaci, kdy něco s jedním z hráčů není v pořádku. A tak tady ta hrozba byla úspěšně odvrácena. Ano, nikdo nechce dostat Kanára. Co je za tebe to horší, když ti zastavu 10-0 soupeř jako dá jeden bod, aby se neřeklo, anebo... Já jsem chtěl říct, že hráčů je taková, která jako toho Kanára nechce dát, takže ten zastavu 10-0 tu další výměnu tak trošku vypustí, aby toho soupeře tak trošku nezesměšnili. Ale my máme o tom čas debaty a myslím, že je to tak 50-50 mezi hráči. Jestli chtějí ten jeden bod dostat, anebo to berou, že jako takové trošku zostuzení, že ti dávám bod zadarmo. A tím jsme zamluvili konec zápasu, kdy Rafael Kandra bez problémů dotáhl do konce třetí set a celý zápas a poměrem 3-0, 11-4, 11-7, 11-1 za necelou půl hodinku. Postupuje do zítřejšího finále a určitě si nestěžuje na to, že strávil na kurtě méně než půl hodiny a teď jenom se bude doufat, že jeho semifinálový soupeř, nebo finálový soupeř ve svém semifinálovém zápase na kurtě stráví daleko víc času a utratí spoustu sil. Těmi účastníky druhého semifinále bude
Druhý nasazený hráč turnaje Angličan Patrick Rooney a jeho soupeřem bude turnajová trojka Egypťan Yahya El Nawasani. Zápas by měl začít asi za 10 minut, takže teď po krátké pauze se zase ozveme na začátku dalšího zápasu. Tak se mějte zatím, na shle.
Tak, my vítáme všechny diváky České televize u sledování závěrečného zápasu čtvrtého hracího dne Czech Open 2023. U mikrofonu je se mnou Radim Švec. Dobrý den. A společně vás tedy provedeme tímto posledním a druhým semifinálovým utkáním v kategorii mužů, kde se utkává turnajová dvojka, Patrik Moruny, hrající v tmavě modrém tričku s turnajovou trojkou z Egypta Yahyou Nabasanem, který hraje ve žlutém. Pro začátek si asi trošičku představíme oba dva hráče. Jak už jsem říkal, výše nasazeným hráčem je Angličan Patrik Rooney. Jeho aktuální pozice na světovém žebříčku je 26. místo, nicméně zhruba před půl rokem už se probojoval i na místo 18. Na okruhu PSA se pohybuje už 10 let, odehrál před více než 100 turnajů a hned 9krát se dokázal dostat do finále. Z těchto 9 finále dokázal vytěžit 4 turnajové tituly. Jeho soupeřem je Egypťan Yahyou Nabasany. Ten se na okruhu PSA pohybuje pouze 5 let, odehrál zhruba 54 turnajů a dokázal se již 11krát probovat do finále, z níž byl 5krát úspěšný, má tedy 5 turnajových titulů z okruhu PSA. Jeho aktuálním umístěním na světovém žebříčku mezi muži je 36. místo, nicméně minulý měsíc byl již na 32. místě. Máme tedy určitě zaděláno na dobrý zápas a myslím si, že budeme jenom těžko hledat favorita. Určitě ano. I Patrik, i Yahya zatím v předcházejících zápasech působili velice dobře, podávali velice dobré výkony a oba dva postupovali pavoukem poměrně hladce. Patrik Rooney v druhém kole vyřadil našeho Jakuba Solnického a podle mě to bylo i z pohledu českého fanouška jedno z nejlepších utkání tohoto turnaje, kdy Kuba hrál opravdu výborný squash. Nicméně Patrik potvrdil svoji příslušnost ke světové špičce a na Kubu nakonec porazil poměrně 3-0, i když to bylo opravdu vyrovnané a zajímavé. Yahyou Nabasany si ve včerejším utkání poradil s portugalským hráčem Ruem Soaresem, který zde obhajoval svoji semifinálovou účast z loňského roku. Je třeba říci, že Yahyou Nabasany, alespoň dle našeho trošičku osobního názoru, je takovým nevyspytatelným hráčem. Přesně tak. Je velmi šikovný, je na tour velice obávaným hráčem. A to hlavně právě proto svoji absolutní nečitelnost. On vlastně je schopný na jednom turnaji porazit hráče ze světové 15, 10. A na druhém turnaji zase úplně šokujícně vypadne v prvním kole s hráčem, který se pohybuje okolo z tého místa. Jsme tedy zatím svědky toho, že u nás v Brně zatím podává na své poměry velmi dobré výkony a myslím si, že Patrik se má určitě čeho obávat. Já už jsem to říkal při jeho minulém zápase, který jsem komentoval a v kterém jsem si říkal, že by mohl být tím hráčem, přes kterého by se jeho soupeř dostal do semifinále. Nicméně Yahya tady v Brně opravdu hraje výborný squash a nikoho nenechává na pochybách, že je přesně tam, kam patří. S Yahyou se nedávno, zhruba před měsícem, utkali i dva čeští reprezentanti, Dan McBeep a Martin Švec na turnajích ve Spojených státech. Dan i Martin s ním prohráli 3-1 na sety, což z pohledu našich hráčů je poměrně velice solidní výkon nebo solidní výsledek. Nicméně Yahya tam přesně působil tím dojmem a odehrával ty zápasy v tom módu, o jakém se bavíme, to znamená chvíli hrál squash top ten, a aby následně udělal pár chyb a soupeře pustil do hry. Zatím tedy sledujeme poměrně vyrovnaný start utkání. Patrik Rooney byl v mírném náskoku, když vedl 4-2, nicméně když on dvoumi povedenými výměnami v řadě srovnal na 4-4. Možná taková zajímavost pro diváky je fakt, že Patrik Rooney, tedy hráč v tmavším modrém tričku, Angličan,
je na světové tuře PSA považován za jednoho z vůbec nejslušnějších a nejvíc fair hráčů. Je to vlastně hráč, který v podstatě vůbec si o nic neříká, o žádná rozhodnutí, snaží se vždycky najít cestu k míči, snaží se prostě hrát veškeré míče, což většinou přispívá k tomu, že jeho zápasy jsou extrémně koukatelné a jsou vlastně okula hodící. To samozřejmě může Roman potvrdit i z pozice rozhodčího, protože se účastní spousty turnajů, kde právě Yahia hraje, turnajů World Series a Patrik, a samozřejmě s tím má své osobní zkušenosti, takže ta informace je rozhodně ověřená. Uvidíme, jak se Patrikovi bude dařit držet Yahiu v zadní části kurtu, protože jakmile se dostane dopředu, tak je velice nebezpečný. Velice rád zakončuje a ten jeho tlak se potom stupňuje a soupeři s ním mají velký problém, což se zatím nepodařilo žádnému z jeho dosavadních soupeřů dostat ho pryč z téčka dozadu. Nicméně Patrik je zase hráč o nějakou tu třídu vyšší než ti jeho předcházející soupeři, takže uvidíme. Patrik se rozhodně nebojí hrát do přední části kurtu, což ne vždy platí u hráčů anglické národnosti. A můžeme říct, že je vlastně aj velmi šikovný, když se budeme bavit o hodování úderů. To znamená takové v podstatě naznačování. Mám vlastně svým tělem ukáže, že míček poletí třeba do pravé strany kurtu, nicméně míč nakonec letí do levé strany. A toto byla v podstatě, bych řekl, taková jeho největší zbraň zatím v dosavadním průběhu turné. Já jsem měl to štěstí, že jsem jej vlastně v obou dvou zápasech pískal z pozice rozhodčího a musím říct, že jak Jakuba Solnického, tak i jeho čtvrtfinálového soupeře Baláše Farkaše z Maďarska přehrál, zejména díky tomu, že v těch rozhodujících chvílích jak Jakub, tak ani Baláš hru Patrika Runeho nečetli. Zatím sledujeme nejdelší výměnu tohoto zápasu. Hráči už hrají přes minutu a půl. A rozhodně aktivnější je v té výměně právě Patrik, který diktuje tempo té výměny, doposud diktoval tempo té výměny. Trošičku sklidňující část. Skoro tomu říkáme pracovní lajna, když vlastně tempo hry je příliš vysoké a výměna trvá už velmi dlouho, tak se většinou stane, že oba dva hráči začnou hrát takovou, řekněme, pohodovější lajnu do zadní části kurtu. Je to takový způsob, jak se během výměny aspoň trošičku odpočinout. Chyba v podání Yahi. Velmi, velmi, velmi dlouhá výměna, kterou ocenili diváci mohutným potlaskem. Patrik Runi vyrovnává na 5-5. Já jen dodám, že taková výměna z pohledu rekreačního hráče je, neřeknu, že výměnou poslední, ale skoro by se to tak dalo říci. Já bych řekl, že je určitě zápas ukončující. Ano. Ono to možná někdy působí v televizi, že hráči vlastně až zas tak moc na tom kurtě neběhají, nicméně musíme vzít v potaz, že vlastně i když většinou je to na 3-4 kroky, tak ty výpady jsou vlastně obrovské, vy vlastně neustále musíte zapojovat v podstatě veškeré svalstvo a to tempo je prostě strašně vysoké. V podstatě většina hráčů se i hned dostává hodně nahoru, co se týče tepové frekvence a tím, že vlastně ve squashi nejsou ty pauzy mezi výměnama tak dlouhé, většinou je to okolo 10-15 vteřin, tak v podstatě nemáte ani šanci tu tepovku nějakým způsobem snížit, takže hráči jsou extrémně dobře fyzicky připraveni a když to někdy může pro ve squashi neskušeného diváka působit, že toho běhání tam není až tak moc, tak opak je přesně pravdou. Vidíme další extrémně dlouhou výměnu. Já si tak trošičku myslím, že to je taktika Patrika, že přesně chce, tak. aby Yahiu ten první set stál co nejvíce, ať to dopadne jakkoliv. A jak vidíme, obě dvě dlouhé výměny vlastně skončily úplně stejně. Ano. Yahia bohužel zaútočil pro něj zaútočil do tinu.
No, Jahia už nechtěl dále zůstávat v té výměně. To znamená, už cítil, že už toho má plné zuby, tak se snažil ji zakončit a samozřejmě to je přesně to, co Patrik potřebuje. Dostat Jahiu do nepřipravených pozic, aby zakončoval z nepřipravených těžkých pozic, unavený a dělal chyby, což samozřejmě... Jsme většinou nádherná rozehra podání Anna Vasányho, který nejdříve se připravil situaci výborným forehandovým dropshotem a následně ukončil výměnu povedenou volejí do backendové zadní části, kam už se Patrik nebyl schopný dostat. Jak říká Roman před chvílí, máme půlku prvního setu a na obou hráčích z mého pohledu na Jahiovi úplně je vidět, že už jsou opravdu zadýchaní, už začínají malinko tahat čas a snaží se regenerovat mezi výměnama, co to jde. Ono samozřejmě, oni tak jenom působí, oni unavení vůbec nejsou. Budu hrát ještě další hodinu a my to budeme pořád jenom opakovat. Zbytečná chyba v podání Patrika, který tak dává Jahiovi poprvé v zápase dvoubodové vedení. Jahia a Anna Vasány se ujímá vedení 8-6 a chybí mu 3 body, aby se stal majitelem prvního setu. Zbytečná chyba podání Jahy, který vyzkoušel v zadní části na své backendové straně kraťas, nicméně, jak už po několikrát v tomhle setu trefuje lištu nebo litin. Je to po třetí, ano. Je to přesně to, co jsme říkali před chvílí. Delší výměna, Jahia v ní nechce zůstávat, vyhovuje mu podstatně víc. A další. Podstatně víc mu vyhovuje zkracovat ty výměny a hrát útočnější squash. Tak ono samozřejmě by se dalo i říct, že se nám tady setkávají ty dva nejtradičnější styly ve squashi, to znamená anglická škola, egyptská škola, kde egyptská škola je trošičku více útočnější, takže vidíme, že Jahia se nebojí vůbec posílat údery do přední části kurtu, když to Patrik naopak, když, jak jsme říkali, jeden z ním se k Angličanům, který se také agresivnější hry nebojí, tak se snaží držet míče u stěn a hlavně v zadní části kurtu. Co se mu tyčno vyplácí, protože poslední tři výměny patřily právě jemu a Patrik se dostal do vedení 9-8. No, blíží se koncovka, v které každá chyba se počítá násobně. Nádherný úder. Aha, tak rozhodčí to viděl, že to bylo dolů a Jahia se upřiznává, takže... Velice férové gesto. Výborné fair play gesto od Jahy Anna Vasányho. A ještě k tomu v takhle rozhodujícím okamžiku prvního setu. Je to tak? Vidíme to rádi, tleskáme a Patrik Runy jede 10-8 a má první dva gimboly v tomto zápase. Výborný boost. Nicméně žádný problém. A je to hotovo. Patrik zakončil výměnu i celý první set krásným dropshotem ve forehandovém předním rohu a získává první set poměrem 11-8 ve svůj prospěch. A myslím si, že Patrik bude určitě spokojený. Ten set trval 14 minut, což je taková, řekněme, obvyklá délka úvodního setu na PSA Challenge Tour. Nicméně by se dalo říct, že Jahia pracoval trošičku více než Patrik, takže myslím si, že je spokojenost nejenom s výsledkem, ale i s předvedenou hrou podání Patrika Runeho. Možná teď jsem taková informace jenom pro diváky, už jsme to tady několikrát říkali, turnaj patří do PSA Challenger Tour, to znamená, to je taková, dejme tomu, druhá nejvyšší kategorie turnajů, které se po světě hrají, nad ní už je pouze PSA World Tour Series.
a vlastně v rámci toho Challenger Tour se jedná o turnaj nejvyšší kategorie, to znamená, pokud bys pořadatele z domácí Squash Victorie Brno navýšili ještě prize money a tím pádem i kategorii turné, tak už, to už by se jednalo o podnik, který by spadal do té vlastně největší světové tury. Nicméně i tak se tady hraje o velmi slušné body. To je důvodem, proč vlastně se pravidelně daří pořadatelům přilákat velmi kvalitní hráče. Vlastně několikrát už jsme tu měli hráče z top 20, 130, to už v podstatě klasika. A je vlastně úplně skvělé vidět takhle dobré a kvalitní hráče na kurtech v České republice. Určitě ano. Naším záměrem tady při pořádání turnaje je takový, neřeknu kompromis, ale trošku kompromis mezi tím dostat sem co nejlepší squash a co nejlepší hráče, ale na druhé straně, aby se do turnaje kvalifikovali i čeští reprezentanti. Pokud by ta kategorie toho turnaje byla ještě vyšší, tak samozřejmě by přilákala ještě lepší hráče, nicméně pro spoustu našich hráčů už by ten turnaj byl, neřeknu nehratelný, ale prostě by se do něj díky svému rankingu nedostali. Což samozřejmě byla škoda. O jednu kategorii výše, tak bychom tady měli už určitě hráče z top 10 světového žebříčku, minimálně dva, spíš tři, ale v turnaji by se představil dle aktuálního žebříčku pouze jeden hráč. Když to takhle, turnaj, jak jsme říkali, není součástí světové tour, je to Challenger Tour, je to ta nejvyšší kategorie, letos i díky skvělým výsledkům, který zatím naši čeští hráči předvádí, tak v mužské kategorii se představilo v turnaji hned pět našich hráčů. A myslím si, že to je úplně skvělá zpráva pro český squash, protože máme vlastně aktuálně tři hráče v top 100. My jsme vlastně dokonce i v top 90 světového rankingu. Ano, ano. S tím, že Jakub Solnický je ještě také velmi, velmi blízko té prolomení té magické stovky. A je to určitě dobrý příslib pro český squash do budoucna. I s ohledem třeba na olympijské hry, což je velká novinka ve světě squashe, protože squash byl zařazen do programu olympijských her. Takže obrovská motivace pro všechny hráče z celého světa, neboť už je vlastně jasné, že turnaj bude jenom pro 32 hráčů, jak kategorii mužů, tak kategorii žen. Nicméně teď se vlastně řeší ve squashovém světě hlavně to, kolik míst dostane jaká země účastnických. A je velmi pravděpodobné, že v nějakých redukovaných pořadích bez hráčů z některých zemí, jako je třeba Egypt nebo Velká Británie, prostě dostanou šanci na olympiádě i hráči, kteří možná sice nejsou v top 50 toho žebříčku, ale díky redukovanému pořadí se tam dostanou. Jak říká Roman, squash je trošku specifický v tom, že i mistrovství světa vlastně probíhá přesně podle světového žebříčku a ne žádné redukované žebříčky, jak tomu bývá v jiných sportech, kde prostě každá země má určitý počet účastnických míst. Kdybych to přirovnal třeba k biatlonu, tak prostě pokud by Norové měli neomezený počet účastníků na mistrovství světa, tak by to možná byl jejich národní šampionát. A neřeknu, že obdobně, ale trošku jsi obdobně. Jsi tedy specialista biatlonu, rozumím tomu správně. To určitě ano. Tak třeba ti osloví komentátoři z České televize pro zábory v Novém městě na Moravě. No já bych radši, kdyby se v televizi vysílal častěji squash a mohl jsem komentovat nebo spolu komentovat a účastnice squashových klání, což by bylo super. My jsme samozřejmě strašně rádi za tuhle možnost, že Česká televize zařadila squash do svého vysílání na programu ČT Sport Plus. A doufáme, že se vám i prozatímní zápasy líbí. No samozřejmě je to důležité, protože squash je v televizi velice málo vidět, tím pádem ne všichni příznivci sportu jej znají pravidla, některá složitá rozhodnutí rozhodčích, jako jsou lety a strouky a tak dál. Čím více by byl squash na očích, samozřejmě tím víc lidí ho bude sledovat, protože ve squash centrech a na kurtech těch hráčů, kteří squash hrají, je rozhodně hodně. Tak já bych to možná trošičku jenom poupravil, on squash televizi samozřejmě prostor dostává, bohužel zatím ne v České republice v dostatečné míře, ale to je pravda. Že to se bude měnit. Ono je třeba dobré říci, že v Egyptě je to v podstatě jeden z národních sportů po fotbale a poházené, kde vlastně egyptští hráči jsou v podstatě slavnými osobnostmi.
A nejinak tomu je i v Anglii, kde se Squash také dostává, kde Squash také dostává spoustu prostoru v televizi a ve spoustě dalších zemí, kde Squash je jedním z těch populárnějších sportů. No, jak říká Roman, Squash se hraje vlastně na všech kontinentech. Světová squashová federace má Squash. Promiň, že do toho skáču. Určitě stojí za to. Nicméně nádherný backendový volej krosnek podání Patrika Rooneyho. Tak to byla lahůdka. Já jen dořeknu myšlenku, Světová squashová federace má skoro 150 členských zemí na všech kontinentech a squashisté v některých zemích, ať již v Asii, nebo jak říká Roman, v Anglii, v Egyptě, prostě jsou opravdu celebritami a sportovci, o kterých se mluví, píše a tak dál. Ano, je to vlastně světový sport a squash se může pyšnit tím, že vlastně již každý světový kontinent vyprodukoval mistra světa. Když budeme mluvit o aktuálním složení top 10 mezi muži, tak vlastně máme tam zastoupení v podobě Egypťanů, máme tam Francouze, máme tam Brity, máme tam Novozélanďany, máme velmi blízko první desíce, jsou Peru máme ještě v desíce. Světová dvojka aktuálně je z Peru, takže vlastně velká rozmanitost. To samé v ženské kategorii, kde tedy převažuje také egyptská národnost, nicméně spousta výborných Američanek zase. Belgičanky, Novozélanďanky, takže squash se hraje vlastně po celém světě a je to jedna z určitých věcí, na kterou jsme ve squashi pyšní, že vlastně jakákoliv země dokáže produkovat velmi kvalitní hráče. Pojďme zpátky k zápasu, protože druhý set nám dospěl do své poloviny. Jahia se tak stejně jako v prvním setu ujal vedení a má 3bodový náskok, aktuálně vede 6-3. Ano, Elena Vasány hrající ve žlutém tričku. Egypťan, jak jsme říkali, vypadá, že v tomto setu přece jenom našel trošičku rytmus a snaží se trošičku lépe připravit své situace na tu svoji agresivní hru do přední části kurtu, což se mu daří, teď vidíme nádhernou výměnu a je z toho stroke pro Jahiu a Navasányho. Vlastně v této situaci, kdyby odehrál míč, tak hrozilo, že při svém došvihu by mohl trefit Patrika a proto mu rozhodčí udělal rovnou bod, protože vlastně ve squashi nechceme, aby se hráči nějakým způsobem ublížili. Přece jenom je to trošičku kontaktní sport a je důležité se na zdraví hráči. No, Roman říká, že je to trošičku kontaktní sport, on je to velice výrazný kontaktní sport. Samozřejmě na té nejvyšší úrovni ti hráči přesně mají pohyb, jak se mají pohybovat po kurtu, vědí to i samozřejmě rozhodčí. Nicméně na rekreační... Nicméně na rekreační úrovni, když se člověk dívá někdy za kurtem, tak se mu občas trošku ježí vlasy na hlavě z toho, co někteří hráči jsou schopni vymyslet. Ty situace mohou být samozřejmě i nebezpečné, ale na té profesionální úrovni prostě k nějakým kontaktům opravdu dochází velice, velice výjimečně. Tak Jahia potvrzuje, nebo zatím stále utvrzuje své vedení ve druhém setu. Stav je 8-4. Viděli jsme také další fair play gestokem do zápasu, kdy Patrik vlastně v minulé výměně přiznal, že měl dva dopady. Takže na fair play gesta to máme 1-1. A Jahia tečům dalším vynikajícím úderem do zadní části kurtu. Zvyšuje na vedení 9-4. Teď to opět vypadalo na další vítězný míč podání Jahy. Patrik se ještě ptal rozhodčího, co si o tom myslí rozhodčí, nicméně rozhodčí viděl to samé, co my, tedy dobrý míč a 6 gameballů pro Jahiu Navasányho. Ale ne, další zbytečná chyba a druhý set je minulostí, získává jej Egypťan Jahia Navasány a stav semifinálového utkání je tak srovnán na 1-1 na sety. To je samozřejmě dobrá zpráva pro příznivce squashe tady ve squash centru. Včerejší čtvrtfinálové zápasy mužů byly poměrně jednoznačné a ku podivu rychlé.
naopak ženy hrály ze 4 čtvrtfinálových utkání plné 3 na 5 setů, ale dnešek, nebo aspoň tenhle ten zápas, jsme přesvědčeni, že to fanouškům vynahradí a budou vidět spoustu krásného skvoše. Já myslím, že tak trošičku nám ten obraz hry vystihuje i ta změna v té délce toho setu. Jak jsme se bavili během prvního setu, Patrick Rooney určitě chce, aby ty výměny byly trošičku delší, aby se Jahja nedostával k tomu svému zakončování do přední části kurtu, což se mu tady ve druhé setě nepodařilo. Set trval tedy pouze 9 minut a jak vidíme, Jahja sice vedl 3-0, Patrick se snažil dorovnat, nicméně od té doby od stavu 3-3 byl na kurtě vládcem pouze egyptský hráč. Možná dobré divákům České televize připomenout, že vítěz tohoto utkání se zítra utká ve finále Czech Open od 17.45 s Rafaelem Kandrou z Německa, který se postaral o historicky první porážku Nikolasa Millera na našich brněnských kurtech. Nikolas Miller, aktuálně 15. hráč světa, turnajová jednička, vlastně vyhrál jak první ročník v roce 2021, tak i druhý ročník v loňské sezóně. A ze svých dosavadně 10 zápasů ani jeden tady neprohrál. Takže až na 11. pokus našel v Brně přemožitele a tím byl jeho klubový parťák nebo tréninkový parťák Rafael Kandra z Německa, který se tak představí v zítřejším finále. No a uvidíme, kdo bude jeho soupeřem, jestli Patrick Rooney z Anglie a nebo Jahja Navasanana z Egypta. Jasné i to, že oba dva finálový účastníci budou v Brně zcela noví a bude to jejich premiéra, protože ani Patrik, ani Jahja doposud v Brně do finále nepostoupili, oni dokonce v Brně ještě nehráli, letos je to pro ně premiéra na našem turnaji a dá se říct, že zdařila, byť samozřejmě Patrik jako turnajová dvojka rozhodně pomýšlí na finále, Jahja samozřejmě také, protože jsou oba dva velice blízko žebříčkově postavenými hráči. Teď trošičku nepřehledná situace, ve které Jahja trefil přední z páru a míček tak letěl na střed. My tomu tady v Brně říkáme klasická středovka, nebo pinkovka, řekněme-li. Nicméně Patrik je tak rychlý a má tak neskutečně rychlé ruce, že vlastně stihl zahrát neskutečný backendový drop. No, uvidíme, jestli se Patrik dostane k té své hře z prvního setu a dokáže zase trošku protáhnout výměny, což rozhodně si myslím, že bude jeho záměrem. A dostat Jahju trochu pod tlak a také ho trošku unavit, aby on mohl diktovat tempo výměn a samozřejmě si následně připisovat body na své konto. Řekl bych, že teď se mu to poměrně daří. Této výměně určitě on tím aktivnějším a je to přesně tak, jak jsme říkali, stejně jak v první sadě, delší výměna, Jahja netrpělivý, zatlačí, brzo udělá chybu a Patrikovi přibude na jeho konto bod. Další takovou zajímavostí brněnského turnaje, že vlastně během průběhu hlavních dvou kategorií žen a mužů PSA Czech Open probíhá ještě menší turnaj pro muže, který má celkovou dotaci $1,000 a ten vlastně slouží hlavně pro hráče, kteří jsou třeba od 250. místa dál nebo prostě níže na žebříčku k tomu, aby získali body potřebné pro to, aby se právě mohli kvalifikovat do těchto větších turnajů. Dneska jsme rozehráli první kola. Po semifinále mužů budou následovat čtvrtfinálové zápasy. V turnaji máme ještě 4 české hráče.
Takže určitě, kdyby nějací fanoušci měli zájem dojít do centra Victoria, tak dneska tímhle semifinálovým utkáním ještě nekončí program v centru Victoria v Brně, ale budete se moci těšit ještě na další nálož 4 zápasů. Velmi kvalitního skoče, kde vlastně můžete vidět hráče z České republiky, z Polska, máme tady Rakušana a Angličana Roberta vlastně, Downera, který je turnajovou jedničkou. Ano. Takže skvoš je teď v Brně doopravdy spousty a vše vyvrcholí zítřejším programu, kdy o 4 hodince právě bude hrát finále tohohle satelitního turné a následně od 4.45, od 4:45 budete moct opět na obrazovkách ČT Sport Plus sledovat finále žen a následně finále mužů. Jak můžeme vidět, třetí set opět dospěl do své poloviny a tentokrát je skóre úplně vyrovnané, hráči se přetahují o každý bod. Nicméně Egypťan je stále o jeden bod vpředu a je na tom lépe, v současné době vede 5-4. Před chvíli jsme viděli chybu Patrika, který vlastně z prostředku kurtu zahrál přímo na sebe a byl z toho strouk ve prospěch Egypťana. Krásný volej Patrika do předního backendového rohu, který Jahja nestihnul a Patrik vyrovnává na 5-5. Já bych se ještě zmínil i, nevím, jestli se o tom tady dnes již mluvilo nebo ne, za měsíc odlétá česká reprezentace na mistrovství světa týmů na Nový Zéland. Teď mluvíme tedy o mužské reprezentaci, protože ve skoči ženský turnaj probíhá vždy v jinakším termínu než ten mužský. Ano. A turnaj se hraje formátem, že v týmu jsou 3 hráči a vždycky hrají týmové jedničky proti sobě, týmové dvojky proti sobě a týmové trojky proti sobě. Naši hráči se ne zcela pravidelně účastní této největší světové skvošové akce týmové, takže pro nás je letos, neřeknu svátkem, ale skvělou zprávou, že na Novém Zélandu budeme startovat. A je také nutno dodat, že náš tým, ne že by odjížděl s nějakými velkými ambicemi na turnaj, ale určitě by tam neměl hrát nějaké úplně druhé housle. Naši hráči jsou velice vyrovnaní, všichni se pohybují mezi 60. až s tím místem světového žebříčku, což znamená, že nemáme úplně ty top hráče, nicméně na druhé straně zase máme spoustu velice kvalitních hráčů, takže na pozici číslo 1 sice... Ono to je takový trošičku hořkosladké, že jo? Protože vlastně nemáme úplně moc šancí s těmi nejlepšími hráči, na druhou stranu prostě ty hráči, kteří nastoupí v zápasy na druhé a třetí pozici, tak máme naopak velmi silné. Je to tak. A ještě určitě dobré doplnit, že vlastně ve skvoši tady ty týmové, i když se jedná vlastně o individuální sport, tak tady ty týmové soutěže mají velkou váhu. Je to velmi prestižní, třeba v kategorii, nebo v Evropě vlastně vyhrát mistrovství Evropy týmu je více ceněné, než vyhrát individuální mistrovství Evropy. Takže určitě taková zajímavost ve skvoši, kde vlastně se jedná o čistě individuální sport, nicméně tady ty týmové soutěže mají velkou váhu, možná by to přirovnal k Ryder Cupu, když to vlastně není ano, úplně ano, dobré, ale určitě hráči vždycky rádi v golfu zahrají Ryder Cup a je to určitě něco, co chce každý hráč mít, to znamená vyhrát týmovou soutěž, ať už světovou nebo svoji kontinentální. Přesně tak. Tak stav je 6-6, vrátíme se tady opět k tomuto zápasu. 1-1 na sety 6-6, Patrick Rooney z Anglie v modrém triku, Yahya Navasány z Egypta ve žlutém triku. Krásný vyrovnaný zápas. Nicméně začíná mít trošičku pocit, že Patrick začíná malinko se zase dostávat více do hry, začíná trošku více diktovat tempo a začíná mu přibývat i body
pardon, body na jeho konto. Tak ono samozřejmě s přibývajícím časem můžeme sledovat, že vlastně Jah je tím aktivnějším, co se týče hry dopředu. Ono z toho taky plnulo poměrně dost velký počet nevynucených chyb v podání Jahy, nicméně sledujeme výborný zápas, oba dva hráči se skvěle pohybují. Je to čisté, to znamená v podstatě bezkontaktní, absolutně rozhodčí, v podstatě nemá moc práce, což vždycky znamená, že sledujeme dobrý zápas a pojďme si to tady užít. Tečkom těžký bouz podání Patrika, ten je hodně pod tlakem tečkom. Nádherný kraťas, nicméně tohleto to už v podstatě plynulo si v poslední 3-4 úderů, kdy Patrik už jenom v podstatě vyškrabával údery od stěn a bylo jenom otázkou času, kdy Jahia zakončí tuto výměnu. Naštěstí pro něj to tentokrát nebylo tedy do lišty. Ano. 7-7. Samozřejmě můžeme i sledovat to, že oba dva hráči v podstatě nevynechají jedinou příležitost zahrát úder z vole, to znamená, že je hrají ještě předtím, než míče dopadne na zem. Ve skvoši je to strašně důležitá věc, protože vlastně zrychlování toho tempa hry, to je to, co pak dělá rozdíly mezi těmi hráči. Oni technicky jsou na tom většina už velmi podobně, ale právě ta schopnost hrát ten úder dříve je to, co rozlišuje hráče top 20 od třeba těch hráčů top 50 a tak dále. 8-7 pro Jahiu a další zbytečná chyba. No je vidět, Jahia v podstatě dělá všechny body. Jahia dělá, buď to trefí perfektní úder, získá bod nebo udělá chybu a v podstatě ten bod daruje soupeři. Patrik neustále trpělivě hraje svoji hru. Nádherný hold. Tak, přesně. Jahia vlastně naznačil svými rameny, že bude hrát křížný úder, to znamená do levé strany kurtu, nicméně míček se odrazil a letěl krásně po léně. A Patrik vystřelil doleva, pak už se nestačil vrátit. Skvělý úder podání na Vasányho, který vede 9-8. Teď hodně agresivní příjem podání Patrika. Nepřesný úder od Jahy. Tempo hry trošičku sklidnilo, oba dva hráči drží míč u stěny. No, Patrik už si nemůže dovolit udělat žádnou chybu. Ale vypadalo, že bylo vysoké, ale asi to zůstalo vevnitř. Další výborná výměna, uvidíme, jestli Patrik... A Patrik udělal chybu a je tady setball pro Elna Vasányho. 10-8 do konce a šance na 2-1. Pro diváky možná zajímavou informací může být i fakt, že ty největší turné se hrají na celoskleněném kurtu. Tady v Brně máme kurt, který je skleněný ze dvou vlastně z poloviny. Na skleněném kurtě se nehraje s míčkem černé barvy, ale hraje se s míčkem bílé barvy a hráči mají možnost po třetím setu. Má to! A teď už rozhodčí bude přerušovat výměnu, nebude? Fantastická výměna. Tak to byla nádhera. Skvělá výměna v podání obou dvou hráčů. Viděli jsme dva divy, dvě rybičky. Možná bych řekl, že rozhodčí aj mohl přerušit výměnu. Já to ale nicméně nemám rád. My samozřejmě nevidíme, jasně, ale bezpečnost je bezpečnost. Ta podlaha přece jenom i odsaď vypadá, že je poměrně mokrá. Nicméně tohle je vždycky na rozhodnutí rozhodčího, jak to vidí. A díky tomu jsme vlastně viděli skvělou výměnu, takže ano, ano. Až do konce. Nicméně je potřeba dodat, že podlaha v Brně je opravdu dobrá a neklouže. Přesně to teď říká Jahy a ptá se rozhodčího, proč to nezastavil, že tam hrál. Teď posloucháme rozhodčí říká, že má právě pocit, že ta
kvrna od potu nebyla tak velká, aby vlastně zastavil, což, jak říkáme, díky tomu jsme viděli skvělé zakončení a vynikající výměnu. Jahja je určitě naštvaný, protože doufá, že se výměna bude opakovat, ale pravdou je, že je to 9-10 z pohledu Patrika Rooneyho a máme to druhý gameball. Tak já ještě, abych to dopověděl, po třetím setu vlastně mají hráči možnost se vyměnit bílý míček. Nicméně na tradičních kurtech, které máme i zde v Brně, hráč takovou možnost nemá. To znamená, pokud mají hráči pocit, že míček už neskáče, tak jak skákal na začátku zápasu, tak musí dohrát zápas s tím míčem, který právě oba dva hrají. Jahja skvělým dropshotem v předním backendovém rohu získal druhý set a třetí set pro sebe a ujel se vedení 2-1 na sety. Je to tak. Důležitá koncovka. No, utkání už nám trvá 41 minut a ještě ani zdaleka není rozhodnuto o tom, kdo doplní ve finále brněnského turnaje Rafiho Kandru. Přesně tak, nicméně skvělý zápas. Myslím si, že diváky toto musí bavit. Jak říkám, oba dva hráči jsou výborně fyzicky připravení, oba dva hráči vyberou neskutečné údery a tím, že vlastně Jahja se nebojí žádného útoku, tak neustále vidíme samé výborné údery, takže doufejme, že Patrikovi zbývá ještě spousty sil na to, aby jsme tuhle parádní show viděli i v setu čtvrtém. My si dáme krátkou pauzičku a zhruba za minutku budeme zpátky. A začíná nám čtvrtý set semifinálového utkání mezi Patrikem Rooney z Anglie a Jahjou El Nawasanim z Egyptu. Jak vidíte, Jahja hrající ve žlutém vede 2-1 na sety. A chybí mu poslední set k tomu, aby se probojoval do zítřejšího finále. Nicméně, kdybych si měl sám tipnout, tak si myslím, že uvidíme ještě pátý set. No, já bych si tím úplně jistý nebyl. Já zatím působí doopravdy dobře. Tak možná je to trošku víc přání, ale určitě by... Určitě by to bylo fantastické, ale přesně tak. Ještě relativně brzy. Tak míček v autu, stav je 1-1. Já musím říct, že je potěšující, že nás sledují i lidé třeba z Anglie, tímhle zdravím UK refs. A jsem velmi rád, že přenos tady na české televize sledují i zahraniční fanoušci squashe. Což je určitě super zpráva. Je to o tom, co říkal Roman před chvílí v minulém setu. Squash je opravdu celosvětový sport a ve spoustě zemí
má velice, velice mnoho prostorů, jak v médiích, tak v televizi. A my bychom byli jen a jen rádi, kdyby i v Česku. Promiň, pokračuj, tohle bylo nádherný drušo podání anglického hráče. Já jen dokončím myšlenku, kdyby v Česku se skvoš stál součástí televizního vysílání a byl v televizi vidět mnohem častěji. Je možná dobré říci, že mezi taková hlavní centra českého skvoše patří města, jako je Praha, Brno, Ostrava. Tyhle tři určitě dominují. Nicméně skvoši se poměrně daří i v Teplicích, v Hradce Králové. Nově se rozjíždí skvoš v Uherském Hradišti. Mezi bašty skvoše českého patří vždycky Opava, Krnov. A dříve i České Budějovice a Plzeň. Takže skvoš se hraje určitě po celé České republice. Spousta amatérských hráčů, kteří chodí dále hrát. Poděbrady, Most, prostě taková malá díra na skvošové mapě České republiky, byl Liberec, kde se letos uskuteční turnaj mužů nejvyšší kategorie. Po mnoha letech. A věřme tomu, že opět pomůže skvoš v Liberci rozjet. Promiň, že ti do toho skáču, a se jdeme další skvělou výměnu. Těžká defenzíva podání Patrika Rooneyho. Další útok, ne? No, oba dva hráči se teda rozhodně nešetří. Těžká výměna. Teď vidíme, že Jahja těžce vydechuje mezi údery. Musím říct, že i z ruchového mikrofonu slyšíme, jak se zvýšilo tempo hry. Nádhera, no, nádherná výměna, tleskáme a myslím si, že Jahja Dečom ukazuje, jak náročná tato výměna byla, i když ji získal. Samozřejmě Patrik Rooney svojí řeči těla nedávání znát, naznačuje, že by měl Jahja co nejrychleji podávat, což je určitě taktika, protože myslím, že i on v téhle výměně musel něco vydolovat ze svého fyzického arzenálu. 3-3. Možná škoda pro Patrika, který tak určitě by získal trošičku mentální výhodu, kdyby takovou výměnu vyhrál, ale Jahja opět potvrdil své kvality. A je to opět to, co jsme říkali, dvě těžší výměny a Jahja už nezůstává ve výměně, začne tlačit. To je cesta, kterou Patrik určitě chtějí jít, ale... Je potřeba říct, že Jahja je tak kvalitní hráč, že ona, i když to bude zkoušet takzvaně na sleposti zadní části... Tak mu to tam napadá prostě. Tak mu tam prostě může napadat, protože tak dobře technicky, že ono je prostě strašně těžké hrát tady s těmihle typy hráče. Já sám, když jsem hrával, aktivně jsem to neměl úplně rád, když jsem viděl, že můj soupeř je prostě dobrý technicky a může to kdykoliv zkusit. Hraje se to strašně nepříjemně, vy vlastně vidíte, že ten váš soupeř je unavený. Cítíte, že jste na tom mnohem lépe, nicméně on stále dělá další a další body právě díky tomu, že prostě posílá své údery. A tady vidíme, že ta dlouhá výměna za stavu 3-2. Sice ji získal Anna Vasány, alebo to je trošičku trojský kůň, nebo následující tři výměny v podstatě přišly tři nevynucené chyby od Jahji a Anna Vasányho. Patrik Rooney vede 6-3. A na Egypťanovi je vidět, že toho má plné zuby. Je netrpělivý, střílí a snaží se z výměny co nejrychleji zakončovat. Ty jsi to říkal, Radime, v prvním setu, že se budeš opakovat? Ano, a opakují se stále dokola. No, musím říct, že v prvním setu jsem s tebou v duchu nesouhlasil, nicméně teď už musím říct, že jde na jeho vidět, že je trošičku zadýchaný. Teď samozřejmě hodně hráčů by další určitě chyba. Hodně hráčů za tohle stavu zkusí ten set jako kdyby vystřílet, to znamená zkusí své štěstí, zkusí něco trefit, což teď v podstatě už se myslím sledujeme. Jahja působí, že tenhle set už ho tak úplně nezajímá, což dokazuje v další výměně. Přesně tak, nicméně už Patrik v podstatě vydýchává a připravuje se na set pátý rozhodující. Patrik by určitě chtěl hrát co nejvíc, samozřejmě, aby Jahju udržel v tom stavu, v jakém je. Tady vidíme to, co jsem říkal, jo. Patrik se nepohlídá podání a i když Jahja působí, že už vlastně nechce hrát, tak stejně výměnu vyhraje, protože ten jeho úder, který působí, že vlastně odfláklý. Další, jo. Tak v podstatě
podstatě je to strašně těžké. Teď skvělý nick v podání Jahyem a Vasáňa, ten snižuje na 5-9. Patrik se musí dát pozor, prostě nesmí nahrát jediný úder na raketu Jahy. Hmm. Ten se tu šalo odevzdal. Přesně tak. Takže to asi bude game ball na asi to bude tak, jak jsem říkal, že uvidíme pátý set. Ne. Skandální tady toto. Já v podstatě už otvíral dveře, že odchází ven z kurtu. Patrik možná ho už vyprovázel, nicméně já zahrál neskutečný boost a další skvělý úder. Teď je to exibice v podání Jahyho na Vasányho. Ten vypadá, že už nechce hrát tenhle set, že už by se radši odpočinul, napil se, doplnil tekutiny místo toho, ale posílá neskutečné údery. A teď už... Chtěl jsem říct, že to ještě jednou zkusí a jestli to vyjde, tak další výměnu zahraje už pořádně, ale samozřejmě to netrefil. A máme srovnáno na 2-2 na sety. Přesně tak, 11-7 pro Patrika Runeho, ten tak srovnává a poslední semifinále dnešního programu tak dospěje do rozhodujícího pátého setu, ve kterém tedy zjistíme, jestli soupeřem Rafaela Kandry v zítřejším finále Czech Open bude Patrik Rune z Anglie nebo Jahy Al-Nawasani z Egypta. Tak musím říct, že teď mě trošičku překvapuje to, co vidíme na obrazovkách. Hráči ve skoši vlastně mají 2 minuty pauzu mezi sety. A Jahy, který působil úplně vyřízeně, úplně unaveně, tak je zpátky na kurtu pouze po 1 minutě. Otázka tady, jestli to zdal pouze psychicky, ten čtvrtý set, anebo jestli se jenom snaží udržet v jakémsi rytmu, nicméně nevyužívá čas, který mu je vlastně dán. No někdy je možná lepší, než si sednout a 2 minuty sedět, když je člověk úplně unavený, tak se udržovat v pohybu. Patrik Rune si zase na druhou stranu dává na čas. Ano. Už by měl být na kurtě, nicméně stále ho nevidíme ani nikde poblíž. Už běží, nicméně si myslím, že to bude napomenutí. Ne. Nebude. Myslím si, že je vcelku jasné, že Patrik Rune nemá žádný zájem na to, aby se zápas zdržoval. Tak po zhruba 53 minutách startuje pátá rozhodující sada tohoto zápasu. A Jahy tady začíná pěkně agresivně. Opět těžká defenziva v podání Patrika Runeho. A já si ale troufnu tvrdit, že Patrik je skvěle fyzicky připravený. Ty z toho Jahy odepsal už v prvním setu ne. A máme tady 54. minutu a Jahy stále dýchá, stále je veře. Nicméně teďkom jednoznačně bod pro Patrika Runeho. Podle mě je to snad poprvé na celém turnaji během 3 zápasů, co si řekl o nějaké rozhodnutí. No, teď se jenom musel. Nešlo, vlastně kdyby chtěl zahrát úder, tak trefí raketou Jahyu do hlavy. Takže stroke pro Patrika Runeho. Jak říká Roman, já už jsem o tom mluvil na začátku, kdy Patrik hrál s Kubou Solnickým, skvělé utkání a prostě Kuba i v momentech, kdy... Důležité říct skvělé utkání od Kuby Solnického. Ano, ale Kuba diktoval tempo hry, vodil Patrika po kurtu, opravdu hrál skvěle a... Ale to byla troška špetka té zkušenosti, bych možná řekl, a možná i troška toho štěstíčka, protože Kuba měl jeden gamble. Ano. A trošičku to uspěchal, což byla velká škoda. Nicméně skvělý zápas podání Jakuba. Ale chtěl jsem říct, že to prostě plynulo i z toho, že Patrik opravdu je připravený skvěle fyzicky. I když byl pod tlakem, neustále vypadal naprosto čerstvě a na Jakubovi začala by vidět únava a působí to na mě trošku obdobně, jak tohle s tou utkání. Radíme, mám pocit, že tohle je výměna, kterou Jahyan nechce hrát. Nechce.
Tak mám tady pocit, že nakonec vyhrál, ale jen aby to nebyla opět ta výměna, po které budou následovat 3-4 chyby zbytečné, protože tohle bylo doopravdy hodně dlouhé. Já jsem o tom přesvědčen. Já vydechuje. Ano, ano. Nicméně stav je 1-1. Patrik ho teď bude chtít rozhodně udržet zase v další dlouhé výměně. Což samozřejmě Jahia nebude chtít. Samozřejmě připustit. Viděli jsme to na konci té čtvrté sady, jo? Ano. Jeden úder na střed a chyba Patrika. Něco je trest. No. Na Jahujově vidět, že i mezi výměnama začíná zvolňovat, trošičku tahat čas. Já nebudu chtít hrát dlouhé výměny. Jsem na to zvědavý. Myslím si, že kdo je určitě nadšený tady z tohohle, tak je Rafi Kandra, finalista, který čeká už zřejmě na hotelu na svého soupeře a určitě bude nadšený z toho, že vidí, že tohle semifinále bude trvat více jak hodinu. A hlavně, že bude oba dva hráče bolet. Důležitá fáze zápasu, Patrik Runy potřebuje každý bod. Podle mě stroke pro Patrika. Je to stroke, ano. Já už nestačí ustupovat. Nicméně stále za mě velmi, velmi nebezpečný hráč. Patrik se musí hlídat, aby míče byly co nejblíže u stěny, aby Jahiovi nedal žádný prostor právě takovému zakončení, které teď přišlo a teď bude určitě další, je to tak. No, jeden úder tedy letí do prostředka kurtu a okamžitě přesně. Extrémní tlak podání Jahy, ten tedy srovnává na 3-3. Teď si myslím, že Patrik Runy nemusel hrát, že to byl stroke, ale rozhodl se hrát. A opět těžká výměna. Nicméně tentokrát je to Patrik, kdo musí více pracovat. Aby ho to nakonec nemrzelo, to, že mohl výměnu už přerušit a... Nádherná výměna. I publiku tady v hale oceňují tuhle skvělou výměnu podání obou dvou hráčů. Skvělé údery. Tak to vypadá, že to nejlepší nakonec dnešního programu. Nádherný backendový volej dropshot podání Jahy. Byla zbytečnost. Patrik prostě, myslím si, že Patrik nemá důvod k tomu, aby ze zadní části kurtu hrál tyhle uspěchané dropshoty. Já sice chápu, že on chce Jahiu trošičku rozběhat, nicméně pokud stojí soupeř před vámi na téčku a vy hrajete takhle nebezpečnému hráči míč, který letí 20-30 cm nad lištu, tak prostě musíte očekávat, že vás potrestá. A Jahia trestá v tomhle zápase úplně všechno, takže stav je 4-4. Radíme, ty už si Jahiu i v tomhle se to mám pocit odepsal, nicméně Jahia stále dýchá, stále běhá. Je to tak. Nechce to pustit. Hráči se tahají o každý bod. A pokud to tak bude až do konce, tak si troufnu říct, že ten konec bude hodně vyhecovaný. Nicméně je skvělé, že takto těžký zápas s takhle těžkýma výměnama se odehrává opravdu férově a v podstatě rozhodčí Tomáš Forster má, teď jsem to trošku zakřiknul, ale je pouze zapisovatelem skóre a
má minimum práce, což je skvělé. Jak říkám, skvěle. To je vždycky lepší pro fanoušky, když vidí hru plynout a to je to, co tady v tom zápase sledujeme. Teď se sice bude výměna opakovat, nicméně to je jedno z velmi mála rozhodnutí, které jsme v tom zápase viděli. Další skvělý forehand kill, výborná linea a teď... Patrik Rune je většinou nespokojený, je pravda, že ten druhý dopad byl hodně blízko v zadnímu rohu, nicméně z našeho pohledu to není úplně tak dobře vidět, každopádně kontakt tam byl, jak známe z českého fotbalového prostředí. A Ježíši Maria. Vyhozené podání, tak to se na téhle úrovni vidí opravdu velice málo a přichází přesně to, co Jahia potřebuje. Patrik vyhodí podání. Tak rozhodčí mu došla trpělivost s Jahijou, ten už si po několikáté zavazuje. Přesně tak, rozhodčí mu dal napomenutí první v tomhle zápase za zdržování hry. To znamená, pokud se toto bude opakovat, tak už z největší pravděpodobností přijde trestný bod Prahyu. A byl vlastně upozorněn na to, že když rozhodčí zahlásí skore, tak by měl Jahia už neprodleně začít další výměnu. Nicméně zpátky tomu, co jsme viděli, Patrik Rune zkazil podání. To doopravdy na téhle úrovni nevidíme často. Já se tady čemu uvědomuji, že před 14 dny světová trojka ženských také zkazila podání, ale to je tak snad jediný, co si pamatuju za poslední rok, a to jsem těch zápasů viděl doopravdy hodně. Samozřejmě bez koše to není jak v tenise, máte jenom jeden pokus, takže zkazíte podání. A bohužel bod patří soupeři. No a pomohl tím velice Jahijovi, protože skoro půl minuty se nehrálo, Jahia se vydýchal, Patrik mu věnoval bod a teďka Jahia hned v zápětí uhrál další a dostal se do vedení 6-5. Opatrnější výměna podání obou dvou hráčů, drží míček pěkně u stěny, hlavně na backendové straně, to znamená na levé straně kurtu. No, blíží se závěr utkání a každá chyba už může rozhodnout. To je přesně o čem mluvil Roman na začátku, že Patrik skvěle holduje údery, pošle soupeře na druhou stranu a potom do prázdného kurtu zakončí. Nádherný úder. Čekal se svým úderem na poslední chvíli, Jahia už to nevydržel, našlápl si dopředu a v ten moment okamžitě přišel křižní kros. To nám Roman může okomentovat, tuto situaci jako rozhodčí. kolegiálně řeknu, že tohle je nezáviděníhodná situace. Co mně se na téhle situaci úplně nelíbilo, byl fakt, že Jahia svojí levou rukou držel Patrika v pozici, to znamená, nedal mu šanci, aby odběhl, pak tedy podle mě znemožnil úder, což by vlastně mělo znamenat strok pro Jahiju, nicméně, když mu Jahia opět se snaží. Ne, nemá, má prasklý výplet nebo prasklý rám, rakety. No nicméně, vrátíme se zpátky k té situaci. Podle mě ten úder byl znemožněný, takže měl přístrouk, ale asi chápu, kam rozhodčí Tomáš prostě mízel tím, že řekl, že vlastně byl pouze efekty, to znamená ovlivněný. Mně se vůbec nelíbilo ten pohyb Jahii předtím, kdy vlastně Patrika držel v tom úderu a na základě tohohle pak získal tu výhodu. Teď samozřejmě věc, kterou Jahia možná i v duchu potřeboval, to znamená výměna praské zničené rakety. Chvilka diskuze a minuta odpočinku. Přesně tak, minuta a čtvrt pryč, teď si ještě párkrát penkne, aby se seznámil se svojí raketou a dobrý dvě minuty oddechu v kapse. 6-6, 2-2, 6-6, ale ne. No, Jahia to bude zkoušet určitě pořád, pro něho to je přirozená hra samozřejmě. První je to úplně zbytečný. Tohle je mnohem lepší, teď si myslel, že bylo dvakrát, ale rozhodčí viděl míš dobrými také.
Patrik se dostal zpátky do vyměny, výborný míč a proměnil to v další bod a ujímá se vedení 8-6. Já je naštvaný. Další praska. Tentokrát to není prasklá raketa, ale prasklý výplet. Tak během dvou výměn vlastně Jahia přišel o dvě rakety. To se tady doopravdy nevidí často. Samozřejmě každý profesionál má u sebe určitě aspoň 3 až 4 rakety. Znám tady určitě pár hráčů, kteří 3 až 4 rakety u sebe nemají občas. Promiňte, ne. Jmenovat. Já teda jmenovat budu, tak aby jsme se tady trošičku zasmáli, ale Dan McBib má tady s tímhle občas problém. Nicméně, že mám raketám věří prostě. To je taky pravda. Nicméně, hráči samozřejmě u sebe mají většinou 3 až 4, někdy i 5 raket a je tady nezvyklé, že prasnou 2 rakety takhle brzy po sobě, nicméně je to tak. 8-6, Patrik Rooney ve vedení a chybí mu 3 body, aby se stal druhým finalistou Czech Open. Tak uvidíme, jestli tahle raketa přinese Jahiovi štěstí, s tou předchozí vlastně byly dvě chyby. Ono vždycky je to nepříjemné, ono se to nezdá, ale samozřejmě hráči stejně jako v tenise mají obrovský cit v ruce a vy v podstatě, i když má ty profesionálové mají od rakety vypadané od nejlepších vypadáčů na světě, vlastně mají rakety dovážené, že jsou gramově úplně stejné. Ale i tak... Nádherně si Patrik Jahiu povodil a opět do prázdného kurtu. I tak se může stát, že si vezmete vlastně raketu, která vám tak úplně nemusí pak sedět v tom zápase. A je další skvělá výměna a Patrik Rooney se ujímá 3bodového vedení 9-6 a je velmi, velmi blízko. A je vidět, že squash tady baví všechny příznivce, kteří tady vydrželi dnes celý den, stejně tak jak včera, předevčírem. Ten program je dlouhý, ale je vidět, že squash baví a věřme, že příznivců, kteří budou chodit sledovat takovéto zápasy, bude přibývat. Já se dostal z potlaku, teď opět má možnost dostat Patrika zpátky za sebe. Ale Patrik prostě... Ale to jsme už tady dlouho neměli, nevynucenou chybu v podání Patrika Rooneyho. Přiznám se, už jsem měl na jazyku, Patrik prostě chybu neudělá a zrovna v ten okamžik přišla. Nicméně Patrik Rooney stále vede o 2 body, 9-7. A 2 body jsou přesně to, co v tomhle zápase potřebuje. Takže zatím stále, dejme tomu komfortní situace, ale opět nepřesný míč. A Jahia okamžitě útočí, ale... Skvělá délka úderu. A Jahia v zadním rohu neměl jak ten míč vyškrabat. Je to tak. Patrik Rooney má první matchball. Upshot. Tak co, přijde to teď? Je to tam. 11-7, zápas pro Patrika Rooneyho. 3-2 na sety. Patrik Rooney se tak stává druhým finalistou PSA Czech Open 2023. Když si v semifinále doopravdy nádherném utkání poradil s Egypťanem Jahiou a Navasánem po setech. 11-8, 4-11, 9-11, 11-7, 11-7 za skvělých 68 minut perfektního squashe. Můžete slyšet i v ruchových mikrofonech, že i obecenstvo zde v Brně je velice spokojené s tímto zápasem. A opravdu, jak jsem říkal, to nejlepší nakonec. My se s vámi tady budeme asi loučit, ještě připomeneme zítřejší program na programu ČT Sport Plus. 16:45 finále žen. Turné Czech Open s dotací 9000 amerických dolarů. No a hodinu po nich v 17:45 finále 30 000 mezi Rafaelem Kandrou a Patrikem Rooneym. Buďte u toho, jsme rádi, že nás sledujete a fandíte squashi. Děkuji a nashledanou. Mějte se, nashledanou a budeme se těšit zítra.